Dobrý večer ještě jednou, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je Tomio Okamura. A jak je zvykem u Tomia Okamury, měl spoustu jednání, takže jsem s ním teď před chvilkou hovořil, tak dorazí tak ve 20.10, takže zatím musíme vydržet spolu. A já toho využiju, tohoto času, a odpovím na některé otázky, které jsem nestačil odpovědět v prvním tom dnešním pořadu, tedy nad dopisy posluchačů. Takže mi promiňte, ale já se k tomu budu vyjadřovat až teď. Dobrý večer, pane Kapale, co říkáte na to, že ústavní soud zrušil část lednového omezení pro maloobchod a služby? Nemyslíte si, že tak dopadne i nařízení vlády, pokud podmíní nástup dětí do škol rouškami a hlavně testy? V ústavě se o žádných podmínkách nemluví a je to nejvyšší právní norma. A třetí dotaz, co říkáte na totalitní pandemický zákon, který odsouhlasila poslanecká sněmovna s pomocí demobloku? Projde senátem odpověď, děkuji za odpověď, Hana z Jižních Čech. Takže za prvé, co říkám tomu ústavnímu soudu, že zrušil zákaz prodeje? Já s tím souhlasím. Já jsem tvrdil od začátku, že naprosto nechápu, že na malých prodejnách, kde se dodržují ty, zaprvé ty bezpečnostní všelijaké zařízení na setkávání lidí mnohem lépe než u těch velkých supermarketů a obchodů. Uváděl jsem příklad tady na Velké dobré, jedna železářství, kde tam chodí lidi jenom po jednom a čekají venku. A to železářství bylo otevřené. A zrovna tak to chtěli dělat i majitelé s dětským oblečením, protože to se tady nesmělo prodávat a s boty, botama. A takže já s tím naprosto, paní Hano, souhlasím. A vláda s tím bude mít velký problém, protože už jsem dneska četl, že budou požadovat ty drobní podnikatelé, ty obchodníci, 100% náhrady za ušlý zisk. Takže bude to ještě zajímavé. Na druhou stranu vláda si může vzít úvěr, kolik chce, protože to platit nebude, budou je to platit my všichni a hlavně naše děti a pravnuci. Tak to je k tomu, souhlasím s tím opatřením toho ústavního soudu, protože jsem to taky považoval za nesmyslné. Tak co se týče těch dětí do škol, já se obávám, dneska jsem se dočetl teď před vysíláním, že Andrej Babiš vykřikoval, že tam byly nějaké podvody s tím tendrem na ty testy těm dětem a nakonec jsem se dočetl, že je přijal, takže ta firma, podivná firma, to bude těm dětem distribuovat. A já se domnívám, že ty roušky těm dětem neprospívají, protože mají málo okysličený mozek. Nicméně se nedomnívám, že by tam měl být nějaký problém, protože se tady jedná o v intencích zákona o veřejném zdraví. Nicméně už vím o tom, že jsou tam podány na ten zákaz dětí chodit do školy a na tu nutnost testování a nošení těch roušek, že jsou tam podány nějaké taky protesty nebo nějaké podněty k tomu ústavnímu soudu, tak uvidíme, jak to dopadne. A třetí dotaz, co říkám na totalitní pandemický zákon, který odsouhlasila poslanecká sněmovna. Jestli projde senátem? Samozřejmě, že projde senátem. Já se o tom budu podrobně bavit s Tomiem Okamurou, který o tom ví mnohem víc než já, jakmile dorazí, tak to je první naše téma. Já můžu říct jenom paní Hano z Jižních Čech, která se ptá, že já s tímto zákonem nesouhlasím. Je to něco podobného, jako bylo zmocněnecký zákon ve 30. letech v Německu, já nevím, jestli to bylo ve 34. nebo tak nějak, kdy v podstatě se lidé vzřekli svých svobod ve prospěch svého Führera. A tady to v podstatě, ten pandemický zákon, je něco podobného. Ale vzhledem k tomu, že Senát má složení takové, jaké má, a že to je zákon, který v podstatě omezuje možnosti vlády a sněmovny, tak
se obávám, že Senátem to projde. Bylo by velmi příjemným překvapením pro mne, kdyby to Senát vetoval, a jsem zvědav na prezidenta republiky. Jenom upozorňuji, že proti tomuto zákonu hlasovalo SPD. Ten zákon mimo jiné v podstatě povoluje, ruší nedotknutelnost soukromého vlastnictví, protože když bude karanténa, tak tam budou moc chodit kontroly, jestli ty lidi jsou vůbec doma, budou se nutit vcházet do bytů, do domu, a nelíbí se mi to. A hlavně ten zákon dává to, co měla předtím vláda, tak to teďka bude muset podle tohoto zákona dělat ministerstvo zdravotnictví, a protože je hlavním šéfem premiér a ten ministr zdravotnictví musí poslouchat to, co říká premiér, takže v podstatě se blk nažrál a koza zůstala čelá. A obavy mám, veliké obavy mám z toho, že díky tomuto zákonu pan Hamáček uvědomí, jakým klesají preference, že bude moci opakovaně kvůli pandemii odsouvat jakékoliv volby, už jsem o tom hovořil. Takže tenhle ten zákon neměl projít. Bohužel máme takovou sněmovnu, jakou máme, jakou jsme si ji zvolili. Tak. Dobrý večer, pane Kapale, můžu vás poprosit o info, kde najdu informace k zakoupení léku z Polska přes internet? Vím, že jste na to už na vašem rádiu řešil. Moc děkuji, Jan od Olomouce. Já to neznám, tu adresu, ale je, určitě, když tam najde, určitě to tam najdete někde, když si tam napíšete, na, kde se koupí, nebo dá se to tam najít, já to taky neumím. A tu adresu si z hlavy nepamatuju. Takže nevím, to vám, pane Jane, nemůžu poradit. Ale mám informace od našich posluchačů, že i naši někteří obvodní lékaři, tedy praktičtí lékaři, jak se to dneska jmenuje, takže píší recepty na isoprinosin, který se v některých lékárnách, především v lékárnách doktora Maxe, což je polská, slovenská lékárna, teda řetězec lékáren slovenské firmy, takže se tam dá sehnat. A navíc, jinak v tom Polsku je ten isoprinosin nebo ten neosin drahý, ale tady to hradí pojišťovna, takže se doplatí jenom 60 korun, když to v tom Polsku se to kupuje, ten neosin forte se kupuje za téměř 400. Tak, máme tady Tomia. Tomio, vítej. Ano, hezký večer. Jsem rád, že jsi dorazil takhle rychle. Já jsem tady dodělával ještě nějaké dotazy, které jsem měl v minulým pořadu. Takže ještě jednou vítej u nás na Svobodném rádu. Konečně to vyšlo, i když s menším zpožděním. Ano, přeju vám krásný večer. Už jsem se tady těšil hrozně. Až se zase s vámi potkám, až si zase budeme moci společně popovídat, protože my jsme byli domluveni už dvakrát, ale protože skutečně bylo toho hodně, protože SPD v podstatě se ukázalo, že jsme jedinou stranou, která vlastně hlasuje proti nouzovému stavu a proti takzvanému pandemickému zákonu, takže to zbudilo hodně velký zájem médií, takže víte, že už jsme byli dvakrát domluvení. Já jsem ale, protože tam bylo hodně přímých přenosů, tak jsem se nemohl úplně dostavit, takže jsem rád, že to vyšlo a že to můžeme podrobně rozebrat vlastně dneska, co se stalo za tu dobu, protože se stalo spoustu věcí. Věci, a rozebereme to a hned půjdeme ano. K tomu za prvé nouzovému zákonu, protože to, vy jste to odmítali opakovaně pětkrát ano. V podstatě. Ano. A vysvětlíš proč, samozřejmě. Ano. A pak už tady mám dotazy, teď jsem tady odpovídal na pandemický zákon, ano. Protože já jsem to přirovnal k tomu nacistickému zmocňovacímu zákonu, který v podstatě dal veškerou pravomoc jedné straně, tedy Führerovi, kdežto my jsme to dali veškerou pravomoc ministerstvu zdravotnictví, a to znamená vládě. No. Tak nejdřív ten proč SPD, prosím vás, nevolejte, teď nevolejte, volejte až ve druhé části pořadu, protože pořad na dopisy posluchačů skončil.
A teď je tady Tomio a v první hodině si povídáme, tak nevolejte, nebudu vás moci brát až potom, když na to bude čas. Tak ještě jednou, Tomio, proč jste odmítali nouzový stav a z jakého důvodu? Tak a těším se samozřejmě po 9. hodině na vaše dotazy. Po 9. hodině. Tak samozřejmě, protože my jsme celou dobu říkali, že nebudeme hlasovat pro prodloužení nouzového stavu, protože my chceme, aby se opatření zacílila. Ukázalo se, že ty plošní opatření nefungují, protože ta čísla v podstatě se nemění na základě plošních opatření. Naopak ještě stoupají. To znamená, ukázalo se po 3/4 roce, že přeci ta plošná opatření nefungují. To je přeci prokazatelný. A ostatně i před minulý týden pan ministr zdravotnictví Blatný za hnutí ANO řekl na tiskové konferenci, přiznal přeci veřejně, že ta vládní opatření nefungují a v podstatě řekl, že neví, co dál. Což se potom ukázalo. Takže my se ukázalo, že to, co navrhujeme po celé měsíce, aby se provedla novela zákona o ochraně veřejného zdraví, který už dnes umožňuje ta opatření cílit. Ovšem je potřeba to novelizovat, protože ve stávajícím znění by to bylo v podstatě rozhodování nikým nevoleného ministra zdravotnictví, který opravdu není nikým zvolen, on je pouze dosazen. To znamená ani politickou odpovědnost v tomto konkrétním případě. Tak ten současný znění by nebylo prostě akceptovatelné pro nás. Takže my jsme volali potom, aby se provedla novela, která by právě za A udělala to rozhodování zodpovědnější, dovolila by to více zacílit, tak, aby ta vláda nemusela plošně v podstatě to cílit na celý 10 milionů lidí, což si ukázalo, že už ani nelze z mýho pohledu, ale to se hnedka dostaneme k tomu, že oni to stejně prosadili. Protože v podstatě my jsme dneska ve stavu, že nejenom, že ta plošná opatření nefungují, to jsme si řekli, to vidíme všichni na těch číslech, ale druhou věcí je, že lidi nemají už peníze. Lidi nemají peníze, lidi se zadlužují, lidi přichází o práci, živnostníci krachují, firmy krachují, stát už nemá peníze na kompenzace. V lednu bylo oznámeno statistickým úřadem, že skončilo 25 tisíc OSVČ. Ano, a skutečně stát už nemá peníze na ty kompenzace. K tomu se přidávalo i to, že už v současné době cca 5,5 tisíce občanů České republiky zemřelo na onemocnění nesouvisející s covidem. Jsou to ty rakoviny, jsou to ty kardiovaskulární choroby a další. Protože se jim nedostává péče. Zase doplním. No. Teď jsem od 18 hodin v tom pořadu na dopisy posluchačů hovořil o jednom členu rodiny Svobodného rádia, který zemřel v mladém věku na neprůchodnost cév vyživujících žaludek, protože že neměl covid, tak ho vždycky vzali do nemocnice, řekli, že nic nemá, pustili ho domů. 19. zemřel, to byl mladý člověk. Je to opravdu hrozný a jsou to opravdu úplně tragické situace. A týká se to samozřejmě toho, že lidé jsou vystrašení a ani i se bojí často už lékaři, ale i když jdou, tak ta péče v podstatě tam není, protože se upřednostňují jiní pacienti. Přitom na tu rakovinu tady zemře třetina občanů České republiky. Takže jako nezlobte se na mě, ale jako počtem je to mnohem závažnější diagnóza, než cokoliv jiného, bych řekl. No třetina, že jo, takže to prostě je prostě jasné, takže prostě nelze zanedbávat prostě tyhle ty záležitosti, takže z těchto všech důvodů my jsme nikdy nepodporovali prodlužování nouzového stavu, ovšem teda to, k čemu došlo, a já už jsem to vysvětloval v televizi opakovaní, média se tomu široce věnovali, jak se vlastně ty opoziční strany, těch ostatních pět opozičních stran, ODS, TOP 09, KDU, ČSL, STAN a Piráti, že se vlastně před minulý čtvrtek se domluvili s vládou Andreje Babiše, to znamená hnutí ANO ČSSD, že podpoří prodloužení nouzového stavu. Já to jenom připomenu. Je to ten článek, jak novinky napsali trošku manipulativně, že Okamura do toho hodil vidle. Ano, ano. A to se teďka jako hodně zarezonovalo, tohleto úsloví. No, jenže já jsem ani do ničeho neměl házet co vidle. To oni to napsali samozřejmě, aby mě se snažili poškodit, ale ono se ukázalo, že opak byl pravdou. Protože se ukázalo, že v podstatě jediná SPD si stojí za svým a že neměníme názory. No a oni se tam domluvili, že prodlouží ten nouzový stav, že dají ten biankošek. Ale řekli tam ty Piráti s tou ODS-kou, protože v zastoupení těch dvou jejich koalic, že budou hlasovat jenom, když to podpoří všechny strany ve sněmovně. Adamová Pekarová to ne, řekla. Ne, oni to řekli všichni na tom jednání. Jo, to potom v médiích to řekla Pekarová, ta to šla jenom
ta to šla jenom jakoby vykvákat do těch médií. Ale ta tam nemá žádný hlas, protože má 6 poslanců, že jo. Jo, ono to připlou na médii, asi člověk by si myslel, že jsou vítězi voleb, že jo, ale v skutečnosti je úplně jiná. Oni kdyby nebyli v koalici ODS, KDU, ČSL a TOP 09, teďka v té jejich koalici spolu, jak se jmenuje, ano, tak podle mě by se TOP 09 ani dostala do sněmovny. Že? To znamená, chtěl jsem jenom říci, že no, oni si to alibisticky podmínili, že i SPD musí hlasovat pro. Chtěli, aby jsme změnili názor, aby nás do toho zamotali. No a já jsem řekl, že SPD nebude měnit přeci názor, proč bychom měnili názor, když navrhujeme pozitivní, konstruktivní alternativu. Celou řadu jsme navrhovali. Ano, alternativu řešení, ano, celou řadu řešení jsme navrhovali, konkrétních prostě v podstatě 3 novely zákonů, celkem jednoduchý. A no a oni pak řekli, no tak když nebudou hlasovat všichni, tak je to kvůli SPD a teda budeme proti nouzovému stavu, taky řekli ty strany. A zeptám se tě, kdyby SPD řeklo, my budeme držet basu tím, co říkáme, tak oni přece měli dostatek hlasů na to, aby si to mohli prohlasovat sami. No. Ano, vím, jak jsi to myslel, ale spíše to naopak. I kdyby, ať je to tak nebo tak, tak oni měli dostatek hlasů, no, že jo? Jo, takže oni se jenom vymluvili na SPD. Ano, ano, ano. Ale takže oni nás chtěli v podstatě poškodit a pomluvit. Ale opak se ukázal pravdou, protože oni vlastně nechtěně poukázali na to, že jediná SPD vlastně drží názor a neměníme názor, kam vítr, tam plášť. A že si stojíme za svým názorem a navrhujeme to naše alternativní řešení. Takže naopak nás omylem zmedializovali ty opoziční strany, tyhle ty ostatní. Jim to prostě nevyšlo, protože počítali s tím, že Okamura otočí totiž a SPD. Yeah, yeah. No, ale přepočítali se, my jsme se nezalekli a samozřejmě stojíme si za svým. No, takže došlo k tomu, že teda samozřejmě hejtmani za ty stejné strany, to za hejtmani za SPD, hejtmani za ODS, KDU, ČSL, Hnutí STAN, ve vedení krajů jsou i Piráti samozřejmě, Hnutí ANO je tam, tak vlastně následně hned požádali vládu, vlastně 2 dny potom, aby ten nouzový stav tedy prodloužila. Oni chtějí prostě za každou cenu prodloužovat nouzový stav. No a samozřejmě ty hejtmani za ty stejné strany, které hlasovali ve sněmovně 2 dny předtím proti, ale až na základě toho, že se báli hlasovat sami bez SPD, aby se vymluvili, aby ta odpovědnost byla společná. Jako mě to překvapilo, že strany, že tyhle ty dvě koalice, to znamená ODS, KDU, ČSL a TOP 09 a ta druhá koalice, to jsou Piráti se STANem, že oni chtějí vládnout v České republice a bojí se sami se rozhodnout o závažných rozhodnutích bez toho, aby se opřeli o hlas Okamury. Jako bez toho, aby se opřeli o můj názor. No, ale to je neuvěřitelný úplně. Ale je to logický, protože pokud by zbudilo to prodloužení nouzového stavu, které lidi odmítají, no, jasně, toho mají plný zuby, jasně. Tak kdyby se to objevilo mediálně a veřejně proti ním, no tak by řekli, ale to my ne, to Okamura, proto to chtěli. No takhle. Aby to hodili zase na SPD. A když já jsem řekl, že proto nebudu, tak si zase uvědomili, no jo, tak Okamura slízne smetanu sám. Tak. No takže my radši budeme taky proti, ale hnedka to přehodíme na ty hejtmany, který ale vlastně to budou požadovat taky. Takže tam vznikl ten protimluv, kdy předseda Senátu vystrčil za ODS, řekl, podám ústavní stížnost, ale vždyť podává ústavní stížnost proti tomu, co sami hejtmani za jeho stranu přeci žádali. Ano. To znamená, to je blamáš prostě v té ODS. Vlastně. A nejenom to, představ si, co říkáš, prosím tebe, Tomio, promiň, že ti skáču do řeči. Ano. Hejtman Jihočeského kraje Kuba, tak to pravděpodobně nový lídr ODS, tak ten prohlásil, že on musel hlasovat protože mu samozřejmě jenom jakoby symbolicky, držel Babiš u hlavy pistoli. To jsem četl v novinách. No, další alibismus prostě, jo. Keci. No jasně, ale takže teďka došlo k tomu, že oni se urychleně přes víkend, to znamená, hejtmani požádali Andreje Babiše, který hnutí ANO z ČSSD chtěli prodloužit nouzový stav, protože dělají ty veřejné zakázky. Teď to vyplavalo na povrch, že jo, zase konkrétní zakázka s těma testama proti školáky. A prostě vyhrává to firma, která nemá žádnou historii, prostě ani žádný obraty, prostě to je úplně neuvěřitelné, co se tady děje, jako to je přesně to, já říkám, mimochodem ten nouzový stav totiž umožňuje vládě dělat zakázky bez výběrového řízení. No a na to jsou experti v ČSSD především. A bez kontroly s No jasně, a na to jsou v úvozovkách experti v ČSSD a pak vždycky občas někoho jim zavřou do vězení za to, jo, ale... No ale hnutí ANO taky, že jo, jako oni ovšem ví, že jo. To znamená, chtěl jsem říct, že, no a teďka došlo k tomhletu. Tak, teďka žádost o prodloužení nouzového stavu. Takže, teďka si ale začali uvědomovat, no do pytle. Tak SPD, Okamura je tady zase ocitli jediný,
Jo, a teďka už veřejnost nám začala obrovsky fandit, protože toho mají dost a musím poděkovat občanům opravdu, protože píše obrovské množství lidí, kteří nás nevolili nikdy, volili jiné strany a jako jsem hrozně vděčný třeba za ty zprávy a fakt mě to jako potěšilo, který píšou. No, jako se spoustu věcí v vašem programu nesouhlasíme, ale to, že jste ukázali, že jediný máte rovnou páteř, a stojíte si za svým řešením a opravdu se neohnete, tak vás budeme volit, protože ten nouzový stav je neúnosný. I mě to píšou. No a opravdu mě to strašně potěšilo, cítím tu odpovědnost samozřejmě a volby teda nejsou ještě úplně za humny, ale jsou už na začátku října, takže už je to 7-8 měsíců, takže už je to za chvilku, už je to půl roku a něco. No a abych šel k tomu tématu zpátky. No a teďka pandemický zákon. Takže oni se ty hnutí ANO, ČSSD, S těma pěti stranama se domluvili na to, že si připraví takzvaný pandemický zákon. No, ono samo o sobě, když řeknu jenom pandemický zákon, a mělo by to ty parametry, co navrhuje SPD v té novele zákona o veřejného zdraví, a já je vyjmenuju, tak ten název samotný by nemusel být ještě tak hrozný, ani obsah. Ale. No jo, ale my jsme se teda nestačili zírat, když jsem to dostal, samozřejmě interně jsem to dostal hnedka připomínkování, protože já jsem byl u všech těch jednání, jsem samozřejmě s premiérem, s ministrama i s představou opozičních stran. Teď na to koukám a on je to vlastně nouzový stav úplně v bledě modrým. To by úplně, to je stejný jak nouzový stav v podstatě. Takže my jsme okamžitě dali připomínky, protože jsme byli vyzváni, ať SPD dá teda připomínky, protože věděli, že s náma bude zase potíž. A já jsem řekl, tři základní připomínky jsem formuloval. Že a jestli to tam nebude, tak my prostě proto nebudeme hlasovat. Za prvé bylo první věc, že chceme, aby každý 14 dní podle tohoto zákona musela o těch opatřeních hlasovat sněmovna a projednávat je sněmovna. To znamená, tím pádem je to pod veřejným drobnohledem. Samozřejmě vláda i další, co to prosazují, teď se ukazuje i těch pět opozičních stran, aby se dostali pod veřejný drobnohled. Dostanou se pod tlak, pod veřejnou kontrolu, samozřejmě sledují to televize, lidi to vidí, že hned se o tom diskutuje. No a ty politici přece blíží se volby, už to musí to trošku nějak přeci někteří vnímat. Jo. No a oni to tam nedali. Oni vlastně tam, ten zákon je ještě horší než nouzový stav. Já řeknu ty tři naše připomínky, teď jsem u té první, jo. Ten pandemický zákon, takzvaný. Teda první byla 14-denní kontrola. My jsme chtěli každý 14 dní, protože nouzový stav, o něm musí hlasovat o prodloužení každých 30 dní sněmovna. Ano. No jo, jenže vláda teďka začala kouskovat ten nouzový stav po 14 dnech, proto my jsme samozřejmě ve srovnání s tím loňským létem, kdy už podobná novela byla na stole ve sněmovně, ale ministr Adam Vojtěch jich právě připravil vlastně jako rovná se nouzový stav. A loni v létě v tom červnu to bylo schozený ze stolu. Prostě si na to ještě netroufli, jako jo, ještě to tlačit na tvrdo. Ona ta atmosféra nebyla tak, ještě ta nespokojenost občanů, protože občané doufali, že se to bude řešit jako v jiných západních zemích třeba, jo, že ta vláda k tomu přistoupí tak, že ta opatření budou mít budou rozumný, jo, nějakým způsobem. A proto my jsme tam dali podmínku, každý 14 dní musí o tom hlasovat s ním, aby se to projednalo. No jo. Nejenom, že to tam nedali, oni tam nedali dokonce žádnou lhutu už, takže sněmovna to vůbec projednávat nemusí dneska. Je to na rok ten zákon, to znamená, je to biankošek na rok nouzovýho stavu, jenom jinak pojmenovaného. Pojmenovali to nově nikoliv nouzový stav, ale pandemická pohotovost, jenom abyste věděli. A dneska je to tak, že vlastně, když si požádáte jako poslanec o informace, tak vám do 15 dnů musí poskytnout. To je tak veškerá veřejná kontrola. Že jo? A samozřejmě lze ho ukončit nebo obnovit usnesení poslanecké sněmovny nadpoloviční. No jo, jenže když si to ta vláda prohlasovává nadpolovičním usnesením, tak vlastně vám nepovolí to ani projednat ve sněmovně. Že jo? To znamená, není vlastně vůbec určený ze zákona ta pravidelnost té kontroly sněmovny. To znamená, to je biankošek na rok. To je biankošek na rok. To se tě vás vyřadili. No, vyřadili vlastně veškerý tu. Takhle, my jsme vlastně už teďka jediná opozice, že jo? Protože si to prohlasovali, všechny ostatní poslanecký kluby si to prohlasovali společně. Jo? Ve sněmovně je 9 poslaneckých klubů. To jsou ty strany, co se dostali do sněmovny. Samozřejmě strany, které jsou na základě 2-3 přeběhlíků, nemají poslanecký klub, že jo? Protože na poslanecký klub musíte mít víc poslanců a musíte se taky dostat do sněmovny ve volbách, jo? Nikoli na základě přeběhlictví třeba. Jo? To znamená, je tam 9 poslaneckých klubů, že jo? To znamená, je tam ANO, ČSSD, KSČM, SPD, ODS, KDU, ČSL, STAN, Piráti, že jo? Jo? A TOP 09. Takže my jsme byli jediný poslanecký klub, který hlasoval proti. To znamená, ten zbytek nás tam teďka válcuje.
Ale my nebudeme mlčet k tomu. Ale jenom vám říkám tomu prvnímu parametru, že tam není ze zákona žádná pravidelná kontrola. No šílený. A to nejsem ještě u dalších dvou zbylých parametrů. Druhý naše podmínka byla, to byla první podmínka, kterou oni nesplnili. A my druhou podmínku, kterou jsme měli, tak bylo, aby zároveň s těmi opatřeními musela vláda zveřejňovat kompenzace. Zároveň, protože dneska ten stav je takový, a vy to všichni posluchači ví, že jo, ale vládě to vidíte, že těm stranám je to úplně jedno už, že vlastně oni vyhlásí nějaké opatření, navíc ještě plošné, které nefunguje, že jo, to se ukázalo, o tom jsme hovořili, ale až poté, co firmy krachují, nebo lidi přichází o práci a tak podobně, tak teprve často natlak opozice, tím pádem SPD například, nebo SPD, tak oni teprve vyhlašují nějaké kompenzace. No často už je ovšem pozdě, že jo? To znamená, my jsme chtěli, aby zároveň s těmi opatřeními musela vláda z zákona také oznámit kompenzace. To nám tam taky nedali. Jo? To už jsme mimochodem říkali u toho systému PES, jak je. Proč vláda do té tabulky nepřiřadí ještě jednu kolonku, kde zároveň napíše ty kompenzace, aby se mohli živnostníci připravit, aby se mohli ale i zaměstnanci připravit, všichni, aby se mohli připravit, co to bude vlastně obnášet. Přeci lidi potřebují platit nájem, potřebují platit si za jídlo. Spoustu lidí už nemá peníze. Dneska už spoustu lidí vlastně bojuje už jenom o peníze za jídlo v podstatě. Je to strašný ta situace. Takže i tohle druhý parametr nám tam odmítli dát. A třetí parametr, který jsme tam měli, bylo, že vláda musí o všechny ty opatření podrobně zdůvodnit veřejnosti. Ani to tam nedali. Jako to znamená, jenom se vrátím k té dvojice. Oni místo toho, aby museli souběžně zveřejnit kompenzace, tak tam dali takzvanou náhradu škody. No jenže to je něco jiného, že náhrada škody až po té, co si zažádáte, a ještě je tam navíc napsáno, že samozřejmě ten orgán bude rozhodovat, jestli vám to vůbec dají nebo ne. No takže mezi tím už zkrachujete, jste bez práce, zadlužíte se třeba u nebankovní instituce, ten občan, ten člověk, no a pak teprve vláda vám rozhodne, jestli vám dá vůbec nějakou kompenzaci. A jestli jo, to přeci nebo nejde. Pakliže jsou opatření, které vám znemožňují pracovat, znemožňují mít příjem a tak dále, tak přeci ruku v ruce s tím musí být ty opatření. Z čeho mají ty lidi žít? To je neuvěřitelný. Ale teďka k té trojice teda. Takže my jsme chtěli, aby všechno opatření musela podrobně zdůvodnit na veřejnosti, protože to je ten velký problém. Vláda se pořád to hází na občany. Občané nedodržují. No jo, nedodržují, protože tomu nerozumí a nevěří tomu taky, protože když tady pan Primula řekne například ve stejný den, řekne, že chce plošný opatření, plošný lockdown pro celou republiku, pro 10 milionů lidí a pak jde večer na fotbal, kam vlastně běžný občan nemůže, no tak samozřejmě já se občanům absolutně nedivím, jako jo, že jsou frustrovaní a že tomu nevěří. A to už se opakuje ty situace dokola pořád. To znamená, že papaláši si žijou jiným životem, kážou vodu, pijí víno. A ano, takhle to už a priori nebude fungovat. Ale to je právě rozdíl, protože to není jakoby jen tak, že to říkáme s tím třetím. Protože je to nouzový stav, tak ten v podstatě umožňuje vládě i bez podrobného zdůvodnění opatření vyhlašovat. Jo, to je prostě daný. Jo, to znamená, proto soud vlastně jim nechává dát jim volnou ruku. Ale my nechceme na ten nouzový stav jako SPD. To znamená, my chceme, aby vláda to musela zdůvodňovat. Teď tam mají 10 000 úředníků na to. Jenom na jednotlivých ministerstvech pracují 1 000 úředníků, kteří jsou odborníci na to. Dokážou to zpracovat i zdůvodnění, jenom kdyby měli to zadání od toho ministra, od té vlády. To znamená, no oni tam nedali. Oni dali, představte si jenom, jo, a tom Pirátům, ODS a dalším to stačí, prostě jo. Dali, že musí jenom dát ty zdůvodnění, ani ne nějaký podrobný, na internet. No tak jak občan seniorském věku bude hledat na stránkách ministerstva zdravotnictví něco na internetu? To přeci musí zdůvodnit, musí to zdůvodnit v televizi, musí to zdůvodnit v tištěných médiích, aby lidi to vůbec prostě rozuměli. Takže ani ta informační povinnost tam není. To znamená, a to by právě odlišuje ten zákon o ochraně veřejného zdraví, potažmo teď ten pandemický zákon, by mělo odlišovat od nouzového stavu. Ale neodlišuje. Takže to je ještě horší. Takže ty tři zásadní připomínky, které jsme měli, které jsme podmiňovali souhlas, no tak pochopitelně tam ani jedna není zapracována, protože jim nešlo přeci o to rušit nouzový stav a udělat ta opatření prostě zacílená, funkční. Jim jde o to plošný nouzový stav na rok. A to je prostě nepřijatelný, protože lidi už to nemůžou vydržet tohleto, ale i sociálně, ekonomicky, ale i zdravotně. Oni říkají, přitom ty naše návrhy směřují přeci k zacílení péče na ohrožené skupiny, k udržení zdravotního systému. Jenže tady se zapomíná, že ten zdravotní systém není jenom o pacientech na COVID. Určitě je potřeba ta péče i tímhletím směrem. No pochopitelně, samozřejmě. Ale zapomíná se na těch spoustu jiných pacientů. To znamená, proto to jsou ty důvody,
A jsem rád, že to tady můžu podrobně vysvětlit, protože vy jste vlastně politický rádio, takže jsem rád, že to můžu podrobně vysvětlit. Tak prostě to jsou důvody, proč my jsme to, ten zákon, ten pandemický zákon nepodpořili. Nehlasovali byli jste pro... jediný. Jediný poslanecký klub. Jediný poslanecký klub. A... Jak hlasovali komunisti? No, to je ten problém. Komunisti nehlasovali všichni proti. Tam hlasovalo několik proti, půlka proti cca a půlka se zdržela. Což zdržení je souhlas. Hmm. To znamená, oni, aby vyšli vstříc poptávce, protože jsou vlastně součástí té vlády, tak oni, oni nemohli všichni hlasovat proti, ale tam se část zdržela, půlka cca těch poslanců. To znamená, komunisti podpořili taky ten pandemický zákon svými hlasy, že zdržení je podpora, že jo? To je v tomto případě. V tomto případě. Ano, v tomto případě je zdržení podpora. A ono záleží, jestli se hlasuje pro nebo proti. Ano, v tomto případě konkrétním je zdržení podpora, že u tohoto hlasování, to je každému jasné, že jo, logicky. Takže my jsme byli jediný poslanecký klub a musím říct si teda, že mě to hrozně zklamalo, ten přístup těch ostatních opozičních stran. Protože oni skutečně říkali, jakou jsou opozicí. Jo, a jakým způsobem jako k tomu chtějí přistoupit. Ale všichni se domluvili s Andrejem Babišem na biankošek na rok na nouzový stav. A musím říct, že ten, znovu opakuju, ten pandemický zákon, to je ještě horší než současný nouzový stav. To znamená, tady se, to už se nebude ani projednávat ve sněmovně v podstatě. Ale nejenom to. Oni tam do toho zamontovali, že můžou odložit veškeré volby. To v nouzovém stavu nebylo. A tady v tom pandemickém zákonu to je. Tak, v nouzovém stavu, tuším, teď to nemám načtený, myslím o 6 měsíců to lze jednou prodloužit, teď si nejsem ale jistý. Ale ten nouzový stav, ten volební zákon, to je ještě jiný problém. To je teda taky velký problém. Jo, to, na to se teďka pozapomnělo týden, protože jsme tam, nebo už, jako o tom jsme taky intenzivně jednali ještě před nějakýma 7-8 dnama ve sněmovně. To se přerušilo teďka kvůli těmhle těm problémům. Jako s tím, jakým způsobem ta opozice k tomu přistoupila, tak jsem od rána do noci byl jenom jednání o tomhle ve sněmovně. Já jsem samozřejmě toho všeho účastnil. A, takže já jenom chci říct, že v podstatě teď se bude o tom nouzovém stavu neboli přejmenovaném na pandemickou pohotovost hlasovat jenom v případě, že ty opoziční strany, které si to všechny prohlasovali společně s vládou, tak se rozhádají s vládou, nepohodnou se, bude na oko divadýlko, že oni, vláda by v podstatě neměla třeba tu nadpoloviční většinu. Jo? Ale teď ji má a pohodlnou spolu, protože jediná SPD je teďka opoziční strana, že jo? A tak to, jo, a takže v podstatě teď už není ani povinnost to projednávat ve sněmovně. Takže je to ta situace horší. A co týče toho nouzového stavu, já myslím, že to řada posluchačů Svobodného rádia sledovala. Já jsem už po té, co se stalo s těmi hejtmany a co se začal ten pandemický zákon tam kolovat, což bylo minulý týden v pondělí, to je před týdnem, tak já jsem okamžitě, jsme SPD udělali 3 kroky. Za prvé, začal jsem sbírat podpisy pod mimořádnou schůzi, abychom zrušili nouzový stav, který byl protiústavní, protože když sněmovna ve čtvrtek tedy odmítla prodloužit nouzový stav na základě toho divadýlka těch ostatních opozičních stran, tak přeci nemůže najednou vláda vyhlašovat za stejných podmínek, za stejné situace, znovu nouzový stav. To je protiústavní. A proto my jsme začali sbírat podpisy pod mimořádnou schůzi, což je zajímavý, že najednou jsme nemohli sesbírat těch 40 podpisů, protože najednou ani komunisti nám to nepodepsali. No pozor, ano, já jsem je vyzval už pondělí, měl jsem to slíbený, médií říkali, že podepíšou, nakonec nám ty podpisy nedodali. Potom jsme připravili ústavní stížnost. My jsme tu ústavní stížnost, v úterý jsem oslovil poslanecké kluby jiné, zdali by nám ji podepsali, tam jsem potřeboval na ústavní stížnost ze sněmovny potřeba 25 hlasů poslanců. Taky nám je nedodali tyto strany, které hovořily o protiústavnosti. Znovu opakuji, SPD má 19. Máme 19 a ty poslanecký kluby, který se tvářili, jak je to protiústavní, v čele ODS hlavně, tak nám je nedodali. Jo. Navíc se ukázalo, že ODS, to už jsme říkali, předseda senátu Vystrčil za ODS, podává ústavní stížnost, přitom jeho poslanci, jeho hejtmani, požádali o prodloužení nouzového stavu. No to je, ta ODS, to je jako divadlo, já myslím, že to všichni viděli. To znamená, oni vlastně si úplně protiřečí o 180 stupňů v rámci jedné strany, aby si zachránili v podstatě jenom už jako holou kůži před volbama, jo, protože chtějí prodlužovat. Takže tam vlastně levá ruka už neví, co dělá pravá, no spíš si myslím, že už je to takový řízený divadlo. A takže tady taky v podstatě, a komunisti řekli, že nám po tu ústavní stížnost nedodají podpisy, představte si.
Představte si, jak to s nima je ve skutečnosti. To je, takže a třetí varianta, ke který teda už muselo dojít, že já jsem už pondělí vyhlásil, že to navrhnu ve čtvrtek na schůzi, že nejbližší schůze byla ve čtvrtek, teďka před pár dnama, že to hned jako první bod navrhnu jako hlasování o zrušení nouzového stavu. A zároveň navrhujeme tu alternativu. To znamená, já jsem rád, že to naši voliči pochopili, protože sledují dlouhodobě naše vyjádření, protože ti, kteří to, a těch bylo málo, jako těch, to byli nějaký podpůrci jiných stran, tak psali, no vy chcete zrušit nouzový stav a kolabou nemocnice, ale teď my přeci neříkáme anarchii a bezvládí. My navrhujeme přeci ruku v ruce s tím tu novelu, která právě to zajistí bez nutnosti plošných opatření. Takže my neříkáme anarchie. To nám zase vkládali schválně, ale to už myslím, že ode mě už to v televizi naše návrhy slyšeli občané už mnoho desítekrát už jako notoricky, takže tohle to může tvrdit, že SPD nemá návrhy, to může tvrdit už jenom tento je v podstatě placený troll, mi to tak připadá, jo, který už jenom si tam vymýšlet prostě na tom internetu, jenom nás poškozovat. Ale chci říci, že. Takže skutečně jsem to hlasování vyvolal ve čtvrtek o zrušení nouzového stavu. To neprošlo, představte si. Neprošlo to jako návrh na program schůze. Neprošlo. Prošlo jako návrh na program schůze, protože to si nelajsli. Jo. Takže mě to prošlo jako návrh na program schůze, aby se o tom ve čtvrtek hlasovalo. Ale ODSka si tam netká s těma stranama takzvaného demobloku, těch pět rádoby opozičních stran už dneska, že oni už jsou jedna ruka, už se domluvili s Andrejem Babišem a s ČSSD na tom nekonečným nouzovém stavu v podstatě, tak si prohlasovali druhý usnesení, že to první bylo, zrušme nouzový stav okamžitě, že jo, protože je protiústavní a ústavu prostě musíme dodržovat a cena a cokoliv, že tím pádem tady končí v podstatě i parlamentní demokracie a všechno. Ano, SPD navrhuje přímou demokracii, ale to teďka neřešme, protože to je důležitý, ale teď řeším ten současný stav, k čemu došlo teďka ve sněmovně za současných zákonů, jo. Samozřejmě, že ideální nástav je referendum a přímá volba, odvolatelnost politiku a tak dále. Ale tak zpátky k tomuhle tomu. No a ODSka tam navrhla po dohodě s ostatními usnesení, o kterém se hlasovalo jako o druhém, aby se zrušil nouzový stav v okamžiku vstupu v platnosti toho pandemického zákona. No, neuvěřitelná záležitost. To znamená, oni si přejmenovali nouzový stav. Takže to moje usnesení, o kterém se hlasoval jako první, aby se okamžitě zrušil nouzový stav a přešlo se na ta cílenější opatření bez těch plošných opatření, tak to mi neprošlo. To hlasovala celá sněmovna ve čtvrtek večer až. Zaskočili mě komunisti, já jsem bohužel, šel jsem na mikrofon a zkritizoval jsem je, protože oni díky jejím hlasům to neprošlo, aby se o tom hlasovalo jako první bod. Právě i oni alibisticky čekali na to, jestli projde ten pandemický zákon. Proto to se dostalo až jako poslední čtvrtý bod čtvrteční schůze. Kvůli hlasům komunistům samozřejmě, protože oni kdyby hlasovali jinak, tak by to prošlo jako první bod. No a teďka vlastně ve čtvrtek večer se hlasovalo. Okamurův návrh zrušení nouzového stavu neprošel, jako na okamžité zrušení. A mimochodem, na základě už stávajícího znění zákona o veřejného zdraví 99,9% opatření lze provádět. Cíleně. Jo, bez problému. To znamená i to zrušení okamžité, jo, to je důležité dodat. Vůbec neznamená anarchii, vůbec neznamená kolaps. Ale vláda už by nemohla dělat zakázky bez výběrového řízení. Tak o to tady šlo. Musela by už vysvětlovat ty opatření občanům víc, musela by představit ty kompenzace. To umožňuje, proto já to zrušení okamžitě nouzového stavu bylo zcela na místě. Jo, že 99,9% opatření, co vláda dneska dělá, lze dělat už na základě dnešního zákona o ochraně veřejného zdraví. Ale měla by to vláda, by to musela vyzdůvodňovat, musela by samozřejmě mluvit o těch kompenzacích a tak dále. Tak, ale zpátky k tomu. A pak bylo druhé hlasování ve čtvrtek večer, no a tam si to prohlasovali oni, si to prohlasovali v okamžiku vstupu v platnost pandemického zákona, neboli dalšího nouzového stavu. Takže to jsem vám popsal tu a na bázi vlastně podrobně, co se teďka stalo za posledních 10 dní ve sněmovně. Opravdu neuvěřitelná záležitost. A já teda budeme dál bojovat, no a na jednu stranu mě jako, no je to špatný výraz, no. Na jednu stranu opravdu musím poděkovat znovu občanům za podporu, protože řada občanů píše spoustu, tisíce píšou, doslova tisíce, že jsme se stali jedinou opoziční stranou, jedinou stranou, která prostě hájí ten zdravý rozum. A takže za to chci poděkovat, za ty zprávy všem i touto cestou. No a budeme bojovat, říjnou se volby a čeká nás opravdu velká práce. Abych při této příležitosti chtěl znovu vyzvat všechny prostě vlastenecky smýšlející voliče a občany i vlastenecky zaměřené strany, aby podpořili SPD, protože i na základě posledních průzkumů, opakovaně i v televizi, SPD má už opakovaně dvouciferné preference před 10% a v podstatě žádná další strana už se nedostává ani do těch průzkumů.
Že jo, to znamená, třeba Trikolora už se tam ani neobjevila v posledních průzkumech, protože oni měli naposledy, měli 1,5% a teď už se ani neobjevili v tom posledním průzkumu, který byl v televizi Prima, takže už se zřejmě propadli úplně mimo sledovanost. Ale já nic nikoho pomluvám, já nikoho nebyl, já jenom konstatuju fakta, ale proč to říkám? Protože my se potřebujeme spojit pod jednu značku. Proto já znova jsem chtěl poprosit a požádat vlastnických občany o podporu SPD, protože už se prokazatelně ukázalo i na základě voleb, na základě průzkumů, že jsme vlastně jediná strana, která má reálnou šanci nejenom překročit 5%, to překročíme podle mého názoru určitě. A děkuju za to voličům našim a děkuju za důvěru. Ale máme zcela reálně to ukazuje, že překročíme i dvoucifernou hranici a to je strašně důležitý proto, abychom se mohli postavit těm Pirátům a tý ODSC a dalším stranám, abychom byli tím jazyčkem na misce vah. No samozřejmě absolutní katastrofou by byly vláda těch koalic Pirátů a ODS, protože oni mají programu migraci a přijetí eura. Andrej Babiš taky říkal, že by přijal euro, až to bude vhodné a samozřejmě podporuje migrační politiku Evropské unie, to víme. On vždycky sice tady řekne něco, ale zároveň platí tady ty migrační centra, prostě musí se zalíbit. Takže prostě teď je strašně důležitý, aby nepropadl ani jeden hlas. Protože jakýkoliv hlas, který propadne straně do 5%, tak se přerozděluje přepočítáváním právě těm Pirátům. To ještě se neví. Pirátům a tak dalším. Jo, jako to znamená, my v podstatě jakýkoliv mandát, o který bychom přišli. Vzpomeňte na předloňské volby do Evropského parlamentu, kde vlastně z důvodu kvůli těm malinkým straničkám, které měly třeba 0,1-0,2 na vlastenecké scéně, samozřejmě každý má demokratické právo kandidovat a podobně, to já nespochybnuju. Tak my jsme přišli o třetí mandát do Evropského parlamentu SPD a ten mandát získala TOP 09, jestli pamatujete, ta koalice TOP 09. To je úplný protiklad, který vlastně jsou úplně, řekl bych, antivlastenecká strana, antičeská strana. A to způsobilo jenom to, že jsme nedokázali se smelit a že se vlastenecká strana rozčíštila. A těch pár desetin nám chybělo. Do toho třetího mandátu, kde máme Ivana Davida, generála Blaška máme a ten třetí nám tam, bohužel jsme o ten mandát přišli. To znamená, pojďme neudělat tu chybu. Pojďme zpátky k tomu. Ano. Mě tam zarazila jedna věc a to je to, co tam Hamáček už prosazoval. A to je to, že oni v podstatě můžou odložit volby. A já jsem tam viděl jenom účelovost od Hamajdy, Al-Hamajda, známý to Aspen Institute, protože oni teďka bojujou o vůbec o přežití, aby se tam dostali. Ano. A oni můžou odložit volby, no já si to nebudu představit, jak by to vypadalo. Je to tak. A... protože takhle to mělo. Vám končí vyhlášením termínu voleb prezidenta, končí čtyřletý volební mandát. Pokud by byly odsunuty volby, sněmovna by se musela rozpustit, ano. Vláda by zůstala a vládl by z toho sněmovny by strašlivánský senát. Tak, já teda musím říct, že si nejsem jistý, jestli to odložení voleb je v pandemickém zákonu. Já mám dojem, že je to, nebo jsem si jistý, že je to v jiném zákonu, tam to je, v návrhu Hamáčka, a to je ten zákon té bezpečnosti státu, jo. A tam novináři to s tím pandemickým zákonem spojovali. No, to si nejsem úplně jistý, jestli je zrovna v tom pandemickém zákonu. Takhle, já jsem to v té své analýze, o kterou mi dělá Radek Vích, neměl poznamenaný, ale to, co víme, je, že je to v těch dvou zákonech, co navrhuje Hamáček, to je krizový zákon a zákon o bezpečnosti státu. To navrhuje souběžně. Toto byl balíček třech zákonů. Toto byl minulý týden ještě balíček třech zákonů. No to... byl to pandemický zákon, krizový zákon a zákon o bezpečnosti státu. Ten krizový a bezpečnost státu, protože se na tom nemůžeme jakoby nelze se na tom tak rychle dohodnout a oni tlačili ten pandemický zákon, tak oni odložili ty dva zákony a soustředili se všichni na ten pandemický zákon. Takže ono to je v těch druhých zákonech. A tam to původně bylo, jenom já ještě k tomu pandemickému zákonu řeknu jednu větu, jsou tam zvýšení drakonických pokut na 4 miliony korun za opakovaný porušení. To bych chtěl jenom poznamenat. Jo. U firem? Ano, ano. Teď oni si prosadili minulý měsíc ve sněmovně, my jsme proto nehlasovali, na 3 miliony korun. Ano. A teď jsou tady už 4 miliony korun. Jo? Já jsem taky četl 3 miliony. No, teď už jsou tady 4 nově, jo, jako při opakovaným. A je, to je míněno proti těm hospodským. No, pozor, to je míněno proti různým subjektům, tam není napsáno restaurace. Já vím, ale jedná se hlavně o jinou věc. My jsme proto jako jediný poslanecký klub nehlasovali pro ty pokuty. A musím říct, že protože přeci v okamžiku, že vláda dělá chaotické opatření, které ani sama nedodržuje a v podstatě jim občané nerozumí, tak nelze přeci najednou dát drakonické pokuty.
Přeci ta vláda by měla, ona, vláda prostě pořád říká, že je to kvůli občanům všechno. A to přeci nejde, já s tím nesouhlasím. Já jsem tam denně v týsně, jsem u všech jednání, zítra zase od 11. máme jednání s Andrejem Babišem, svolal prostě s náma i se mnou, že jo, samozřejmě s opozicí i s vládou. A prostě já to vidím, ten chaos. To znamená, do pytle ta vláda by se měla pochlapit a začít a přestat vyhlašovat ty chaotické opatření. Já vám dávám konkrétní příklad z minulého týdne, aby jsme si na to všichni pamatovali v čerstvé paměti. Ministr Havlíček řekl minulý týden přeci, no, že by se mohli otevřít obchody. Ano. Zase si tady obchodníci, živnostníci už si objednávali zboží, usvolávali zaměstnance. A dva dny potom zase řekli ostatní členové vlády, že otvírat nebudou. No, ano. Do pytle, tak proč nemluví jeden? Já už jim to říkám skoro rok. Já mám zkušenosti, když jsem ještě dělal zdarma jako dobrovolník, teda mluvčího asociace Českých cestovních kanceláří, jestli na to pamatujete, zastupoval jsem cestovky. Já jsem byl tady viceprezidentem té asociace a dělal jsem to jako dobrovolník. A to, co první, co jsem si před těma 10 lety nastavil, protože jsem v médiích pohybuju 20 let a v PR mám zkušenosti, tak jsem se dohodl i s velkýma cestovkama, že budeme mluvit jedním hlasem. Že svoje produkty a svoje zájezdy, to asi samozřejmě každý propaguje po svým. Ale co se týče legislativních věcí, co se týče, když zkrachuje cestovka, co se týče spotřebitelského servisu, ať nechají mluvit všichni mě za asociaci a že výsledek bude mnohem lepší pro všechny, že to nebude chaos, nebude to chaotické. Nebude říkat každý něco jiného. Každý něco jiného. Ano. To znamená, to se mi podařilo prosadit i proti těm největším cestovkám nebo ve spolupráci s nimi. My jsme měli přes 200 členských cestovek, to byly miliardové obraty. A podařilo se mi to tenkrát mých prostě 32 nebo 31. domluvit se všema, dal jsem si s tím práci a vysvětlil jsem jim, že musí mluvit jeden. Jo, a přitom miliony lidí cestují, takže je to obrovské, je to segment, že jo. Jo, každý na dovolenou kupují zájezdy lidi. Takže i tuhle tu základní poučku, proč o tom mluvím, vlastně ta vláda je strašně amatérská v tomhle tom. A já to nekritizuji, já říkám svůj vlastní příklad, že vím jak na to. Aby mluvil jeden, už jenom to by stačilo, aby značná část chaosu skončila, aby to vydrželi ty jednotliví ministři a řeknou, dobře, tak ať mluví prostě jenom jeden z těch ministrů, co týče těch opatření a co týče těch jenom jeden. Třeba ať Blatý mluví za zdravotnictví a všechny ostatní ekonomický člověk mluví Havlíček. Ať mluví třeba jenom dva, ještě si to rozdělej. Ale tady pořád do toho někdo mluví. Pořád vzájemně si prostě lezou do těch rezortů. Jenže finál je, že těch 10 milionů občanů jsou chudáci. Že když jim řeknete jeden den něco druhýho, jeden den ničího, tak to vlastně způsobuje obrovský ekonomický škody. Už jenom to způsobuje ekonomický škody obrovský. Že si lidi nemůžou naplánovat nic. Že jsou to chaotický. Takže v tom je konkrétně třeba ten chaos. Jako třeba teďka konkrétně zase. A opakují to pořád dokola. Že vždycky řekne jeden ministr, otevře se, druhý ne. Proč to nevydrží? Proč to nevydrží a nepočkají až na to rozhodnutí? To mi Ústavní soud rozhodl, že zavření těch malých provozoven bylo v podstatě neústavní. Jak to bude vypadat? No, otevřou se nebo se neotevřou? Víte, ono je problém v tom, čím je pointa toho ústavního rozsudku. No, že to taky špatně vysvětlili, že to špatně zdůvodnili mimo jiné. Jo? Takže zaprvé se ukazuje, že my jsme měli pravdu, že je to diskriminační, na to upozorňuji dlouhodobě, že velký hypermarkety jsou otevřený, nadnárodní hypermarkety, který notabene tady ještě nedaní ani vyvádí dividendy, tak protože na to tlačí samozřejmě, protože vláda se musí, Andrej Babiš a ČSSD se rádi zalíbí Evropské unii, tak prostě nadnárodní hypermarkety drží. Můžou vydělávat. A naši živnostníci a malí podnikatelé a i zaměstnanci trpí. A jsou bez peněz, se stejným sortimentem, že jo, ještě to bývalo, že jo. A, takže tam je to za prvé diskriminační, za druhé je to špatně odůvodněné. Takže tady opět se ukázalo ta, řekl bych, chybná práce vlády, protože to, po čem přeci všichni voláme, ale i občané je, prosím vás, zdůvodněte to dobře. A má to dva významy, to zdůvodnění. Za prvé ten právní rozměr, to znamená, že když je to dobře zdůvodnění, tak to obstojí samozřejmě u těch soudů. Protože v čem to je ten rozměr? A to je i ústavní rozměr. Že prostě nemůže vláda jednat protiústavně, protože jsou to životy 10 milionů občanů. Jako nemůžete si pár lidí, a to my na to dáváme důraz, že v SPD, nemůže se vláda jen tak se životama neodůvodněně si zahrávat, neodůvodněně omezovat občanské svobody. A dneska to k tomu dospělo v podstatě, nebo už to k tomu spěje několik měsíců, ale ten pandemický zákon to úplně korunoval, že jo. Ale takže to je jedna věc. A druhá věc je, že samozřejmě to nebylo dobře odůvodněný. Proč to není odůvodněný, tak to je to z hlediska té ústavnosti samozřejmě a z hlediska taky toho, že ta vláda by měla, k tomu prostě nepřistupuje, pečlivě se ukazuje, jo. Takže ten ústavní soud to shodil. Co teď bude? No tak samozřejmě teď je problém v tom, že
ti podnikatelé skutečně na základě tohoto, protože ústavní soud řekl, že vláda to neměla dobře odůvodněné, což je po opakovaně, přeci už dávno jsme věděli, že to má mít odůvodněný, je tam na to spoustu úředníků, jenom stačilo, aby to ministři zadali, teď oni to nemusí psát sami ti ministři, jo, tak samozřejmě oni si můžou teďka nažádat ti podnikatelé náhradu ušlých zisků a podobně, což samozřejmě je právo samozřejmě všech těch podnikatelů, tak co taky mají chudáci už teďka dělat po tom všem chaosu. Ale samozřejmě to ukazuje na tu prostě nekoncepčnost. Já jsem prostě, kdyby ta vláda nastavila srozumitelné kompenzace, já vám řeknu třeba příklad u těch živnostníků. Já jsem říkal, už říkám tady další dobu, aby vláda ty kompenzace nastavila například jako v Německu a v Rakousku, aby to bylo třeba 60 nebo 70% z obratu, z rozdílu obratu mezi roky 2019 a 2020. To znamená, prokazatelně finanční úřad ví, že danili ty lidi, ví, kolik danili. Není to zisk, protože já si myslím, že nikdo dneska nechce, aby se mu pokrýval zisk. Jo? A jsou to ty fixní náklady, za který můžou držet zaměstnance, kterým pokryjí jenom fixní náklady. Ale hlavně o co jde, je to jednoduchý systém. V Německu, v Rakousku, zkoušený i v dalších zemích. Jednoduchý nebyrokratický systém. Tady ale vláda vytvoří vždycky několik programů na jednou pro prostřední subjekty, takže těžko se v tom vyznává a trvá to dlouho. Jo, to znamená, teď je vlastně ten problém, že kdyby oni ty kompenzace udělali včas a zdůvodnili to včas ta vláda, tak vůbec nedochází k tomu rozsudku ústavního soudu, který znova způsobuje chaos. No ale co bude, otevřou ty krámy nebo neotevřou? No, to já nevím, protože nejsem člen vlády. Teďka nad tím podle mě sedí a přemýšlí nad tím, co teďka s tím? Ale musíme si říct, ale v čem je ten princip? Protože jako, kdyby k tomu přistoupili pečlivě, jak říkám, ale ono to je pečlivost. Teďka nehodnoťme tu zdravotní situaci. Hodnoťme to, ty opatření teďka. To zdůvodnění těch opatření, to přeci není komplikované je zdůvodnit. To, kdyby ty úředníci, kteří nám tady vždycky píšou fascikly na různý zákony, kterým ani člověk vlastně nerozumí už často, co tam vlastně píšou, teď ti stejní úředníci, oni by to rádi udělali, kdyby dostali zadání, protože je to jejich práce, kdyby se řeklo, helejte, zdůvodněte to právně ta opatření tak, aby to bylo prostě vysvětlené dobře za A, aby se to nemohlo napadat, aby to bylo právně prostě, aby to bylo právně košel. Ale ani takový zadání na vládě evidentně není. To znamená, teďka nemluvme o tom, zdali opatření jsou takový makový, teď se jedná o zdůvodnění těch opatření. A to je přeci ale selhání opravdu. Přitom to ani nepíše ten ministr, to stačí zadat. Já řídím SPD, máme tisíce členů, prostě máme tisíce agendy, stovky zákonů řeším, ale já taky nečtu žádný zákon, já se přiznám. Já na to mám přeci, na to mám, a to je nás pár v SPD. Mám na to kolegy, mám na to poradce prostě, mám na to právníky, které si platíme z rozpočtu SPD, je jich pár, je to jeden právník a jeden externí ještě, mám prostě tři poradce ti mi prostě dělají analýzu těch zákonů, značnou část dělají taky naši poslanci u zákonů, prostě udělají mi krátkou svodku na dvě, tři věty. Radek Vích má u nás na starosti, měl třeba teďka pandemický zákon, je výborný Radek Vích, náš poslanec. Místopředseda SPD. Ano, takže, ne, on není místopředseda, je člen předsednictva SPD. Aha, místopředseda je jenom jeden a to je Radim Fiala. Radim Fiala, takže on zase se svým týmem, asistentama, má na to taky poradce, tak mi připraví svodku prostě na půl A4, jako co v tom daném zákonu je, už protože ví, jak to zacílit tak, vzhledem k našemu programu, abych věděl krátce, stručně, takže takhle to ten ministr přeci musí mít a to my máme setinu těch lidí, nebo setinu lidí, než má ministr k dispozici. A přesto si zvládáme to srozumitelně zdůvodnit, sepsat si stanoviska tak, aby to mělo hlavu opatu. Navrhujeme desítky zákonů, desítky ročně samozřejmě, jo, a jako včetně pozměňovacích návrhů, že jo, a tak dále. Takže prostě je to opravdu selhání, protože tady je evidentně vidět, že ten management těch ministerstev, že to asi dělají lidi, kteří nemají zkušenost prostě s managementem větších subjektů nebo management větších struktur. Tady se samozřejmě ukazuje, mám štěstí, že já vlastně 25 let téměř jsem v managementu vlastně cestovní kanceláře, že mezinárodní, takže mám zkušenosti samozřejmě s managementem větších subjektů, takže v podstatě mi nedělá problémy zadat ty úkoly a dávat ty zadání tak, aby se to už ke mně shromažďovalo srozumitelně. Když to tak srozumitelně není, tak to samozřejmě vytknu hnedka těm pracovníkům. Oni hnedka ví, jak to potřebuji připravit na stůl, vlastně na klíč, abych tomu rychle rozuměl, protože mám málo času, abych to dokázal srozumitelně komunikovat i s vládou, i s ministerstvama,
i v rámci poslanecké sněmovny, i samozřejmě s médiama. Ale že toto nemá vlastně ani po roce tuto základní komunikaci krizovou, že vládě nefunguje, tak výsledkem je právě třeba tahle ta ústavní, třeba ten ústavní rozsudek. Ano, to je čistě výsledkem tohoto. To není o opatřeních přeci ten dnešní rozsudek ani tak. To je o tom zdůvodnění, o té formální stránce. A už se to opakuje po loňském létě po druhý, jenom chci upozornit. A právě, právě proto na to upozorňuje nějaký svaz těch prodejců, nebo jak se to jmenuje, obchodníci, že budou teď po výnesu usnesení ústavního soudu o protiústavnosti zavření těch malých obchodů žádat na vládě 100% úhradu zisku. Takhle, co k tomu dodat? No je to logická reakce z jejich strany, že jo? Protože samozřejmě oni jako podnikatelé, živnostníci pochopitelně na to reagují tak, jak vlastně ze svého pohledu nejlépe mohou. Takže ale teď samozřejmě si musíme říct, že tady chybí právě ta hmotná odpovědnost politiků. Ano. Protože poté my voláme po uzákonění té skutečné hmotné odpovědnosti politiků. A samozřejmě nám se povedla určitá kosmetická úprava před rokem a půl zákona, ale to prostě samozřejmě, že jsme museli schánět 101 ve sněmovně, tak je to není tak účinný, jak bychom si představovali. Ale kdyby tady byla hmotná odpovědnost politiků, tak opravdu za tohle to se budou zpovídat, protože prostě formálně, že nedokážou zadat ministři, aby formálně to splňovalo, no to je prostě manažerský selhání. Kdyby byli v privátní firmě, tak prostě poletí na vteřinu. A navíc v privátní firmě mají jednatelé ze zákona, mají takzvanou péči žádného hospodáře. Jo, to znamená, musí k tomu přistoupit a ručí svým majetkem. To znamená, jako opravdu teďka vlastně na to rozhodnutí ústavního soudu hrozí samozřejmě na to, že na to doplatí všichni občané ze svých peněženek z rozpočtu. Jenom za to, že vlastně ministři si to nedokázali zmanežovat. A znova říkám, teď nemluvíme o tom, jako jaká ta opatření konkrétně. Teď mluvíme o té formální stránce, protože to rozhodnutí ústavního soudu je v podstatě o formálním pochybení. Jo, a to je prostě. A už se to opakuje po tom loňském rozsudku z června, že jo? Znova je to samý. No tak já nevím, už teda to je. A znova na to doplácí občané z rozpočtu. A jak by se ty peníze hodily našim potřebným lidem, aby jsme je přesměrovali potřebným lidem? Stejně tak já nechápu, proč vláda tvrdošíně trvá na těch 60 miliardách. 52 miliard za ty německý bojový vozidla a těch 8 miliard za ty francouzský díla. Jako no, protože já to chápu, teda, protože Andrej Babiš to slíbil Merkelové s Macronem, proto taky ho teďka nechávají bejt ohledně těch jeho problémů, že, který má s těma dotacema. Ale přeci nemůžeme obchodovat v takovýhle krizový chvíli, nemůže přeci premiér obchodovat občany České republiky. My ty peníze prostě potřebujeme pro naše občany, těch 60 miliard. Teďka v krizi nemůžeme přeci podporovat ekonomiku Německa a Francie, kde mají notabene několikanásobně vyšší platy a důchody. A on to odmítá škrtnout prostě. Pojďme zpátky domů. Ano. Poslední otázka v této části. Já jsem se dočetl, že pan premiér hrozně moc vyváděl, když se dozvěděl, jak Hamáček vybral firmu na dodávání těch testů do škol. A řekl, že se to musí zrušit, ten tender, že to navíc ta firma nemá žádné zkušenosti, nemá žádné reference, je to firma nějaký, kde působí nějaká bývalá redaktorka Novy nebo kýho čerta. Já jsem se před pořadem dočetl, že pan premiér zase tady vykřikoval, jaký má ramena, ale na Hamáčka nemá, protože nakonec vláda uznala, že tender Nový nebude, že to dají ty firmě. No, je to opravdu neuvěřitelný, protože u toho tendru se musíme zastavit ze dvou pohledů. Za prvé, jedná se o testy pro žáky do škol. Ano. Hnutí SPD trvá na tom, že ty testy musí být dobrovolné. Jo, oni chtějí dělat povinný testy, ano, ale my chceme dobrovolní, neinvazivní testy. Ano, jedná se o těch neinvazivních, dobře, srčí se to do nosu, ne do toho nosohltanu, ale má to být povinný, ale my chceme dobrovolný. To musí být dobrovolný přeci. Takže my trváme na dobrovolnosti stejně jako očkování. Ale hlavně ten druhý rozměr, přeci o návratu dětí do školy se mluví několik měsíců. A Rakušani například, ty už dávno vytendrovali, už dávno ty testy mají, že jo, a dávno jsou připraveni. U nás se o tom mluví několik měsíců a oni dělají tender až teďka, až teď na konci února. No. No to je neuvěřitelný zase selhání. Kdy ten tender tady dávno měl být už někdy v prosinci nebo v listopadu minimálně. To je jako s těma vakcínama, kdy prostě se tady spolehl Andrej Babiš, slíbil, že Evropská unie zařídí. Nezařídila nic, takže totální selhání. My trváme na dobrovolném očkování. Samozřejmě odmítáme perzekuci těch občanů, kteří se odmítají očkovat, ale zároveň říkám, že pro ty občany, kteří se chtějí nechat dobrovolně očkovat, tak jim by jim stát měl umožnit
rychlý výběr bezpečné vakcíny. Ti, co se chtějí nechat dobrovolně očkovat. Jo? Nikdo nikoho, my trváme na tom, aby nikdo nikoho nenutil a nevyvíjel nátlak na tohleto. Ale takže tady je ten rozměr opět toho opoždění. A ještě jsme jenom krátce, já vím, že už je pauza, ale my jsme nakousli ten volební zákon. Já úplně krátce. To je teda opravdu problém, teda musím říct. Protože teda to, jak předseda ústavního soudu Rychetský s ústavním soudem zasáhli do regulérnosti voleb, kdy vlastně koalice ODS, TOP 09 a KDU ČSL vlastně balancovala na té 15% hranici, která byla nutná pro vstupu do sněmovny pro trojkoalici. A ČSSD bylo pod 5%, tak oni vlastně normálně po vyhlášení voleb, to není před vyhlášení, to je po vyhlášení vlastně voleb prezidentem, tak oni vlastně sledovali preference. A aby oslabili, protože on je vlastně takzvaný sluníčkář Rychetský, že jo? A je to vlastně probruselský politik. Tak aby vlastně posílil tyto strany, tak oni vlastně zasáhli během volební kampaně, protože už běží volební kampaň, že od vyhlášení voleb. Dneska už jsme ve volební kampani, že oficiálně. Tak on změnil podmínky voleb a pomohl vlastně ČSSD, která samozřejmě chce dát dohromady koalici se zelenýma, samozřejmě, a pomohl jim k tomu, aby nepotřebovali to kvorum pro ty koalice. A pomohl samozřejmě ODS, TOP 09 a KDU ČSL úplně zásadním způsobem. No, ta realita je ale taková, že samozřejmě teďka vznikl tlak i ve sněmovně, protože i my máme tam určité hlasy a oni se zbytek se teďka těžko dohaduje. Tak jsem pochopitelně přitlačil a my chceme to aditivní kvorum pro ty koalice, protože teď je zatím dohoda, no tak je nás tam 9 stran, no tak prostě my si to nemůžeme nadiktovat. Je tam dohoda, minimální už je dohoda teďka na tom, že 7% pro dvojkoalici a 9% pro trojkoalici. Já myslím, že by to skutečně to kvorum nějaké mělo být, protože pak to způsobí tu situaci, že když žádné kvorum nebude, že například ČSSD umístí na volitelné místo jednoho kandidáta strany zelených, ten se dostane do sněmovny, že jo? Když budou mít třeba 5,01 dohromady a nebudou potřebovat žádný kvorum. No a teď si vemte, a teďka do toho ještě se prohlasuje poměrný volební systém, opravdu ten nejpoměrnější, co navrhuje třeba KDU ČSL. Takže bude celá vláda a celý 10 milionů lidí záviset na třeba jednom poslanci strany zelených, ale ta strana tam bude mít jednoho jediného poslance a sama ta strana má preference třeba 0,5%. A na jednom jediném poslanci bude záviset 101. Ten se bude nabízet, obchodovat to samozřejmě, bude to netransparentní. No tak to si myslím, že ten nejhorší možný scénář. Vzpomeňte na Melčáka, Pohanku. Ale to bylo něco jiného. Vzpomeňme na Wagnera. No jasně, no tak Melčák, Pohanka byl v tom, že se původně dostali za velkou stranu, no, a pak, ale finálně to bylo stejný. Wagner byl jeden jediný. On by začal se zde rozhádal, se tam byly ty facky. Ano. A on vystoupil. A pak záležela celá republika na jednom jediném poslanci a to byl pan Wagner, už je to na pravdě boží, myslím. Ale to je přece nemyslitelné. No právě proto je hrozně důležitý pro stabilitu České republiky a zvláště teď v krizi, aby přece ta sněmovna fungovala stabilně, aby to nebylo závislé na jednom nějakým... Přesně, tak, a nehledě na jednom přeběhlíkovi třeba budoucnu. Teď si vemte, že jeden člověk přeběhne od nějaké strany a na něm bude záležet celá republika, 101. To prostě, proto to aditivní pro kvorum pro koalici, jsem to chtěl ještě před přestávku vysvětlit, je vlastně pro tu stabilitu vlády a sněmovny úplně je to klíčový, aby tam nebylo právě to korupční prostředí, aby vlastně třikrát za volební období nepadala vláda, aby neustále nehrozily předčasné volby, které mimochodem stojí cca miliardu korun ty předčasné volby. Takže já si myslím, že tu miliardu korun je lepší dát teďka na pomoc lidem, než na to, že se tady politici zhádají kvůli prostě chybnému volebnímu systému. 8 měsíců před volbama. To znamená, další věcí jsou, že asi to vypadá na těch 14 volebních obvodů, tak určitě ne na jeden, teda se ukazuje, jo, protože I ten byl ale ve hře podle dnešního tisku. No byl ve hře, ale v podstatě byl ve hře, ale protože pro ten volební zákon je potřeba většina v Senátu i ve sněmovně. Ne ústavní, ale jenom většina. Jo? A samozřejmě senátní ty kluby to nechtějí, což jsou ty senátní kluby vlastně ve sněmovně jsou to ty malé strany, no. Senátu, mají těch senátorů víc. Takže tam v podstatě není možná dohoda. Jo, to znamená, vypadá to minimálně na 8, ale asi to bude spíš těch 14 krajů. Uvidíme, jednání teďka se obnoví, ale jeden volební obvod to podle mě nebude 100% už. Jo? Ale to si myslím, že není, je to celkem těch 14 volebních krajů SPD nevadí, protože my prosazujeme přímou demokracii. Ano, není to přímá demokracie, ale součástí našeho uvažování je, že ty kandidátky by měly být blízko lidem, aby ty lidé se seznámili co nejvíc s kandidátem v těch krajích, aby jim ty kandidáti byli co nejblíž. Takže to není nic proti ničemu. No a samozřejmě ten třetí parametr důležitý a tady je největší spor.
se ukazuje, přepočty. Tak je ten přepočítávat, jakým způsobem se to bude počítat. To znamená, to aditivní kvorum pro koalice, my chceme, aby bylo ještě vyšší. Zatím je shoda na tomto minimu, co jsem říkal, tak uvidíme, hře jak to dopadne. Ve hře je i 7 a 11. No je, no tak to jsem neslyšel. Já dneska jsem to četl. Jo, tak u toho jsem nebyl, já jsem teda byl u všech těch jednání, ale to asi nějaká strana teďka jako komunikuje individuálně, ale na společném jednání to nepadlo. Ale 8 a 11, že jo, to jsem říkal já, samozřejmě od věci není ani třeba 9 a 13, že jo. Dokonce jsem slyšel i návrh od jednoho velmi vlivného člověka za velkou stranu v rámci té strany vlivného, 9,5 a 14, že jo. No ale otázka je, jestli by to ústavní soud znova neschodil, že je to moc blízko. Ale takhle, v každém případě ta diskuze už je tím směrem, aby to probíhalo stabilně, jo? Aby ta sněmovna fungovala, nebyly neustále předčasné volby, což by asi občané neuvítali v krizi, protože upozorňuji, že legislativní proces u jednoho zákona trvá 11 měsíců. No. Třeba v okamžiku, že by byly okamžitě předčasné volby, tak i kdyby bylo lidem potřeba přidat třeba důchody nebo přidat peníze, tak v podstatě by neprošel žádný zákon, že by neustále byly nějaké předčasné volby kvůli třeba přeběhlíkovi. Takže to opravdu je jako nedat tam žádné aditivní kvorum pro koalice, já myslím, že je to jedna z nejhorších variant, která může být pro občany, protože v podstatě se ani třeba kvůli tomu, že bude vláda balancovat na jednom hlasu, tak se ani nestačí přijmout žádný zákon a znova by byly předčasné volby. To znamená, lidi by se ani by se nedočkali vlastně zvýšení důchodů, třeba když dám příklad, jo, nebo zvýšení prostě, jo, prostě ani žádného dobrýho zákona, nebo my máme v programu třeba ze státní exekutorů, tak to by většině byly nějaké předčasné volby. A ten třetí parametr, to přepočítání, no tak to jsem zvědavej. Protože samozřejmě hnutí ANO říká, že chce nějaký bonus pro vítěze. Já myslím, že je to uměle vytvořené slovo teda médiama, protože i ta dosavadní takzvaná Dontova metoda, ta má v podstatě bonus pro vítěze. Ano, proto byla přijatá. No, ale ta Rychetským. No jasně, ale ta Dontova metoda, ona platí totiž více než 50 zemí světa. Včetně Rakouska, Švýcarska, Holandska, Japonska. Prostě v nejspělejší demokracii světa platí ta Dontova metoda. Takže já si můžu být dovolit objektivní, protože SPD je, jakoby těmi oficiálními preferencemi jsme ve středu pole, že jo, dávají nám 10,5 a jako potenciál nám dávají 12,5, 13% a takhle, viděl jsem i 14% potenciál, takže jsme prostě někde v polovině pole, to znamená nám vlastně jakákoliv metoda, my jsme v případě SPD buď na stejným počtu poslanců jsme měli, nebo o jeden víc máme. O jeden víc, takže my si můžeme dovolit být objektivní, jo, naopak, ta hodně poměrná přepočítací metoda, proto ji razí KDU-ČSL, tak pomůže stanu KDU-ČSL topce, kdyby kandidovali samostatně, ale i komunistům a ČSSD. A naopak ta Dontova metoda a ta metoda, která je většinová, tak ta pomůže samozřejmě hnutí ANO by pomohla. Případně, jestli ty preference jsou vůbec reálné, tak třeba tý koalici Pirátů se stanem, ale já pochybuju, že mají takový preference reálně, protože já už mám od loňského podzimu mám interní informace, že právě letos na jaře, jako na konci zimy, schválně oni to dávkujou tak, aby v nějakým průzkumu překonali Andreje Babiše a zbudili vlastně tyhle ty očekávání. Jo. Takže ono ty průzkumy, víme, jako v případě SPD ani jeden dosavadní průzkum, ani jeden ještě dosavadní průzkum nebyl odpovídající. Nám nedal tolik, co jsme měli skutečně ve volbách. Vždycky o 2-3% míň jsme měli to. Takže ta přepočítávací metoda, o to bude ještě boj. Ale samozřejmě nejhorší by bylo, kdyby jsme se nedohodli vůbec. Protože potom by skutečně hrozil totální ústavní krize, že by končila sněmovna, 4letý mandát. Zbyl by tady Senát, který je ovšem složen skutečně eurohujersky pro euro, pro migračně. Šíleně. Prostě opravdu ten je složen teda šíleným způsobem, musím říct. A teď by tady vládla vlastně, teď by tady byla vláda, která by byla zřejmě v demisi. Ano, jo. V demisi a bez důvěry. Bez důvěry. No tak s důvěrou vlastně z té skončené sněmovny. Hmm. A co teď teda? Jo, to znamená, vlastně ten Rychetský způsobil totální chaos. Je to šílený. A teď vám řeknu ještě tu perličku. Já se omlouvám, že to ještě že to dodám. Víte, co teďka dělá ČSSD? Narychlo teďka dává dohromady tu koalici s těma zelenýma. Protože ono je totiž, není v zákoně daný, od kdy smíte podat kandidátku. Vy můžete podat i teď. V zákoně jenom dokdy. To znamená do toho někdy se mnou. Ano. To znamená, oni se teďka urychleně se snaží dát dohromady tu koalici zelenýma a podat kandidátku. Protože není to kvórum žádný pro ty koalice. A když se dodatečně přijme ten zákon, protože my to takhle nemůžeme rychle stihnout, protože já jsem ochotný jednat od rána do večera, ale jsem závislý na prostě minimálně těch větších stranách, že jo, jestli oni jsou ochotní taky. Teď se všichni zabývali pandemickým zákonem.
Takže já jsem naopak už vyzval ostatní, ať se okamžitě vrátíme k tomu jednání o tomhle o volebním zákonu, takže má být tento týden další schůzka už i se senátem, jo. Má být ve čtvrtek ta schůzka. Teď si upřesňujeme čas, zase předsedové strany tam budou všichni. A vlastně ČSSD v okamžiku, kdy podá tu kandidátku v okamžiku, že neplatí ten nový volební zákon, na kterým se teda musíme všichni dohodnout, tak vlastně, když se tam dá to kvorum pro ty koalice, tak oni řeknou, no počkejte, ale my jsme už podali kandidátku a tam žádný kvorum nebylo. A začnou to spochybňovat, pozor. Zase teda vyvolali... ústavního soudu. Ano. To znamená, teďka... ústavní krize. Takže ten Rychetský vyvolal neuvěřitelnou věc. Ano. Kdy teďka ČSSD to chce využít se zelenýma, aby rychle podali kandidátku bez toho kvora. Takže by svým stačilo 5%. A mám informace, že by to chystali i další ty slabší strany, které mají pod 5. Jo, že třeba slepí dohromady pěti koalice a rychle si podají kandidátku. Aby vlastně teďka mohli všichni spochybňovat vlastně to, že vlastně to podali v dobré vůli, kdy nebyla žádný kvorum pro koalice. No já vám řeknu, to je teda něco teďka. Rychetský právě udělal to schválně, aby vyvolal tuhle ústavní krizi. Vážení přátelé, my si teď dáme s Tomiem čtvrt hodinky přestávku. Máme 21.10 zhruba, takže za 5 minut půl desáté si dáme přestávku a potom pojedeme o tu dobu díl, abychom nahradili ten pozdější příchod. Takže my si teď pustíme pár písniček a opět naslyšenou i s Tomiem Okamurou. Je po přestávce, tak ještě jednou Tomio, dobrý večer. Hezký večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. Prosím tebe, protože tady máme neskutečné množství dotazů, tak hned začneme SMS-kami. A pokud byste, vážení přátelé, volali, tak budu brát jeden telefon a jednu SMS-ku, abychom byli spravedliví. Tak začínáme SMS-kami. Zdravím vás oba. Co říká Tomio na to, že nákup testů pro školáky od pochybné firmy vláda, tedy Hamáček, schválil? Já myslel, že na to konečně Hamáček dojede a ono ne, píše posluchač Fanda. Tak samozřejmě se mi to nelíbí, ale rozhodně bych neříkal, že vláda rovná se pan Hamáček. Je to vláda Hnutí ANO a ČSSD s podporou KSČM. Takže samozřejmě mlčení je souhlas a mně se to vůbec nelíbí, protože je vidět, že ten drahý tender vyhrála firma, která prostě nemá historii. Není to firma, která má zkušenosti s touto oblastí, takže to skutečně vyvolává důvodná podezření, že se jedná o nějaký kamaráčovt. Ale bohužel jsme v opozici, my jsme se na to už ptali a už jsem se proti tomu ohradil, no ale prostě nejsme ve vládě, no, takže znova se na to budu tázat samozřejmě. Tady ale ty pravomoce té opozice jsou strašně omezený, pochopitelně. Můžeme na to poslat, to jsem udělali minulým roce v jednom případě, poslali jsme na to, iniciovali jsme, respektive vyzvali jsme nejvyšší kontrolní úřad, aby zkontroloval tu zakázku. Takže to samozřejmě vyzveme a musí se to zkontrolovat. No. Protože to je podivný, jak jsem to už říkal v první části. My nezůstaneme pasivní, já jsem řekl, to je na kontrolu NKÚ samozřejmě a potom na vyhození důsledku. Tak, máme tady teďka telefonát, dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, a zdravím taky Tomia Okamury, takže to měl Zarec. Je u telefonu Leo Zbuďky a já se chci zeptat na jednu otázku, protože víme všichni dobře, že Němci mají tvrdý lockdown, že do Německa pomaly nepustí ani nohu, tak se chci zeptat, jestli by bylo možné interpelovat pana Hamáčka a pana Babiče, jak je možné, že se nám tady Němci v době tvrdého lockdownu prolitují po našich české areále a snažil se promlouvat tady naše pronazovatele od prodeji pozemku a tak dál. A nemluvím teda o tím, že už od pátku nemůžu rozchodit informaci, kterou jste podali s Ivanem Davidem, europoslancem ohledně toho eurozatykače. Můžu vám říct, že po telefonátu, který jsem volal po předchozím pořadu, jsem to tak nemohl rozchodit, byl jsem tak rozčlený, že jsem se musel dokonce dát i nitroglycerin, že je jasný, že já jsem poštědný partik a nemohl jsem to rozchodit. Tak. Jinak já jsem, pane Bucký, už říkal, že ve čtvrtek tady bude Ivan David, takže na ten dotaz o tom eurozatykači si budeme povídat s Ivanem Davidem hlavně. On je u toho. Tak, já jsem vám chtěl, pane Bucký, poděkovat za dotaz. Jinak já jsem také obdržel tady informace ohledně vašeho důchodu a my uděláme to, že já se osobně se obrátím na ministryni práce sociální věcí, protože
je to opravdu neúnosné. Já to tady nebudu samozřejmě do vysílání rozebírat do detailů, že jsou to soukromé záležitosti, ale obrátím se na ministryni práce sociální věcí, dám jí ten papír prostě do ruky. A to opravdu je úplně skandální. To je skandální, ostudný prostě. Já se za toto stydím, že vůbec tohleto český stát... Po čtyřech infartech. Ano, že, to, že stát může k takové výši důchod vůbec... Co to, je to šílený. To znamená, já vám to slibuju, já ten papír jsem obdržel, ten váš výpis. Samozřejmě, my jsme bohužel opoziční strana, ale předám to osobně, ministrně to předám a požádám naši poslankyni, potom Luci Šafránkovou, aby to sledovala. A budu žádat na ministrině, aby se na to podívali, jo, protože takhle, jestli to stát přistupuje prostě ke slušným lidem. Takže to je jedna věc, uvidíme, jak se na to ministrině Maláčová z ČSSD k tomu postaví na tu moji žádost. To samozřejmě není mé moci, že my nejsme ve vládě. Takže to je jedna věc. Druhá věc je ten eurozatýkáč. Tak samozřejmě to je úplně šílený, je to jedna z mnoha šíleností. Já jenom zopakuju pro posluchače, o co jde. Že teď prošlo v Evropském parlamentu návrh, že pakliže uděláte něco ve své zemi, kde není ten čin trestním činem, ale je trestním činem v jiné zemi, tak ta jiná země může požádat o vaše vydání a můžete být za to souzen v té jiné zemi. No to je neuvěřitelný. To znamená, když třeba v České republice řeknete třeba něco, nevím, proti migraci, proti islámu, dám příklad, třeba u nás by to bylo v pořádku, ale v Německu ne, tak Německo může požádat o vaše vydání a musíte být vydán a souzen potom v Německu. Za to, co není v té u nás vůbec trestným činem. Jako já myslím, že je to úplně šílená záležitost. Ivan David dával ten příklad, kdy už to probíhá, týká se to jednoho Poláka, který tuším kritizoval Merkelovou, myslím, že jo? Ano, jo? On kritizoval Merkelovou, polský občan v Polsku. A Německo požádalo jeho vydání, aby byl souzen v Německu. No to je neuvěřitelná záležitost, co se tady děje. Faktem ale je, že Poláci se tomu brání. Ano, brání se tomu Poláci samozřejmě. Obávám se, že kdyby se to stalo v Čechách, tak se Andrej Babiš s panem Hamáčkem brání nebudou, jak ano, víme. Ano, ano. Protože prostě jdou na ruku Bruselu, kdybych byl v vládě já, tak samozřejmě to absolutně by to nepřipadalo v úvahu. Ale no a jinak ještě bych dodal, že s Ivanem Davidem jsem dnes dopoledne natáčel 3 další pěkná videa, takže se můžete těšit u nás na sociálních sítích, jako Ivana Davida, tak u mě postupně to zveřejníme. Jsou zase další šílenosti, teda, co se děje v Evropském parlamentu. A třetí věc, jak jste říkal, co s těmi německými občany, kteří se tady producírují. No, ono totiž je problém v tom, že u nás je situace, řekl bych, horší než v Německu. To znamená, když Němci... Je lockdown, ano, ale v podstatě problém je hlavně při vstupu českých občanů do Německa a není až tak problém při vstupu německých občanů do Čech tím pádem, podle mých informací. Ale samozřejmě to, co říkáte, samozřejmě není správně a já s vámi souhlasím. Já bych jenom dodal, že je to jiná forma zrušení Benešových dekretů. No já jsem si přeslechl ten dotaz. Jo, ono totiž se jedná o to, že sem jezdí němečtí developeři, obchodníci s pozemkami, ano. A z pozemky a nabízejí těm vlekařům na horách, že jim, když nesmějí mít zavřeno a nemůžou vydělávat, takže jim odkoupějí ty pozemky i s těmi vleky. Ano, ano, já jsem se totiž v tu chvíli byl totiž trošku špatný signál, takže já jsem tušil ten dotaz. Ano, to máte v tom samozřejmě pravdu a teď mi to Vladimír upřesnil, tak jsem měl správné tušení, no tak to samozřejmě je úplně nepřijatelný. Tak. Ano, tak to bylo myšlený, přesně tak. Tak jo, pane Bucký, díky moc, že tam jsou tady moc další, takže díky. Taky přeju hezký večer. Ano, vám taky. Naschle. Tak a já teda jdu dál, protože další SMS-ku. Pane Kapal, k tomu dotazu léky z Polska objednávám u ABC aptěka super, pořád držím palečky SPD, píše paní Vlasta. Děkuji za podporu paní Vlasta a přeju, ať se vám daří. Tak teďka za sebou jeden telefonát, jak jsem slíbil, budu to střídat. Pan Kapal. Ano, dobrý večer. Halo. Dobrý večer, pane Kapal, váš posluchač Jaroslav Skýhova. Už jsem delší dobu nevolal, to je jedno. Jinak poslouchám denodenně. Jsem rád, já to mám napsané, jsem rád, že máte hodně posluchačů. Kteří jsou vaši příznivci i také SPD, já to mám napsané, jo? Abych neto. Jsou posluchači, kteří umí dobře mluvit, ale jsou takoví, kteří se neumí dobře vyjádřit, jako třeba já, jo?
A to jsem jako k tomu minulému pořadu, a vy jste řekl, že to jako to bylo minule. No, a teďkom. Myslím si, že tito lidi, jo, že snižují vysokou úroveň vašeho vysílání a posluchovanosti, jo. Takže asi by bylo lepší si svůj názor napsat na papír nebo SMS-kou, jo. Jinak vidím, jaké obrovské kruhy pod očima má pan Okamura, jo. Třeba na YouTube, jo. Ať se trošku šetří, jo, protože ať dám vydrží, jo. My mu to říkáme a, taky. Prosím vás, děkuju a poslouchám. Díky, naschle. Děkuju moc a zdravím do Kyjeva. Do Kyjeva. Já jsem se tady zamyslel do Kyjeva, samozřejmě na Moravu. A děkuju za tu starost. Tak je teda pravda, že od té, že já, protože chystám všechno a připravuji ty věci a čtu si je, tak co můžu prostě, tak opravdu já chodím spát někdy v 14:30 ve 3 a musím ráno stávat, no, tak je to potom vidět trošku na té vizáži, ale musím vám říct, že jsem samozřejmě plný sil, plný energie, já to mám naštěstí vrozený, takže mě jen tak něco nezlomí a rozhodně se unavený necítím, jsem plný sil a plný energie. A musím říct, že i ta současná situace mi rozhodně nedává spát, takže naopak, já stávám opravdu i třeba po těch 4 hodinách, stávám plný sil a plný energie a jdu prostě do toho. A já jsem vás chtěl ubezpečit, že se můžete spolehnout, že SPD vás nezradí, že SPD... Neuhne. Neuhneme, to jsme ukázali teďka, co týče toho nouzového stavu a těch na našich návrhů řešení. Neuhneme, budeme bojovat samozřejmě, vybojujeme to samozřejmě, jenom otázkou, s jakým výsledkem, a budeme prostě ze všech sil prostě hájit zájmy těch slušných a pracujících lidí a slušných a také samozřejmě mezi ty. No, to jsem byl překvapený. My jsme měli heslo, no, máme heslo slušný a pracující člověk na prvním místě, a ozývali se mi lidé, kteří jsou v důchodovém věku, že oni přeci nejsou pracující a jestli také vzadíme mezi slušné. Ale ono je to slušný a pracující, to jsou dvě skupiny. To není jako, že musí být zároveň pracující. Takže to jsem chtěl jenom vysvětlit, že samozřejmě tak toto rozhodně myšleno nebylo. Takže říkám, no, můžete se opravdu spolehnout, když vidíte, že léta prosazujeme pořád stejnou politiku, navrhujeme ty zákony v souladu s programem, tak děkuji za tu podporu. A tak vemu další SMSku. Dobrý večer všem, chci se zeptat pana Okamury, co má dělat dcera, když v práci chtějí, aby se očkovali a z 25 se nechtějí dát očkovat jen 4. Děkuji. Ludmila Hudcová se ptá. No tak samozřejmě ta pracovní smlouva, kterou má, tak ta přeci nevyžaduje očkování. Očkování nelze vymáhat. To znamená, tady z tohoto pohledu je to zcela zřejmé, když tedy pomineme ten nátlak, který ta firma třeba může eventuálně třeba vytváří, takhle z hlediska těch pracovně právních podmínek nelze podmiňovat přeci tu práci očkováním. Jo, to znamená, je potřeba postupovat přesně podle podmínek pracovní smlouvy, no a prostě stát si za svým v takovém případě. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Tak. Pán to, nebo paní to nevydrželi, takže prosím vás, když voláte, vydržte chvilku na telefonu, až pan Okamura domluví. Ve rádiu je zpoždění 37 vteřin, takže si vypnout rádio a poslouchat telefonu, já vás potom vyzvu, kdy můžete hovořit, abych nechal pana Okamuru domluvit. Tak vemu tady SMSku. Zdravím do studia. Pane Okamuro, zítra opoziční strany mají jednat s vládou. Budete jednat také o návratu dětí do škol? Chcete návrat dětí do škol bez podmínek, a to bez roušek a testů, jak to navrhuje Trikolora a další, nebo s podmínkami, jak to chtějí ostatní strany? Nebylo by to protiústavní, když v ústavě se o žádných podmínkách nehovoří? Druhý dotaz, budete se angažovat senátou a u pana prezidenta, aby senát totalitní pandemický zákon neschválil? Tak a tady další. Pane, to píše pan... No tak já musím hlavně postupně, abych nezapomněl. Hana z Jižních Čech. Ano. Paní Hano, osobní otázky já tady řešit nebudu ani s panem Okamurou.
Jo, tak já ty otázky nevidím, takže nevím, o co přesně jde, ale takže zaprvé upřímně vůbec nevím, co navrhuje Trikolora, protože ve sněmovně jsem jejich návrh nikdy nezaslechl. Takže jsou to zřejmě nějaké, že to píšou na Facebooku, ale to, co my jsme už říkali, a říkal jsem to i v televizi, říkal jsem to v médiích a říkám to opakovaně i vládě, že chceme návrat do škol a chceme návrat bezpodmínečný návrat žáků do škol. Protože, a říkal jsem to už opakovaně, to říkám vládě, říkám to veřejně, takže jsem rád, že to po nás tedy nějakým způsobem opakuje Trikolora, zřejmě na Facebooku někde, já to nesleduju. Ale my už to říkáme od loňska a jedná se o to, že ta distanční výuka speciálně u těch menších dětí prostě nefunguje. Zaprvé nefunguje. Za druhé, samozřejmě ta distanční výuka nemůže nahradit ten kontakt učitel, žák, spolužáci. Je potřeba taky ulevit rodičům, protože je to samozřejmě nápor, a to nejenom příjmový, ale i psychický. Takže to každý, kdo měl někdy malé děti, tak asi vím, o čem hovořím, a mě píše spoustu rodičů. Takže samozřejmě ten návrat do školy dětí je potřeba bezpodmíněný. A v podstatě tady vzniká i celý jeden needukovaný ročník. A to je opravdu problém. A ty důsledky tady budeme nést ještě dlouhodobě jako společnost. Takže je potřeba návrat do škol. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Juvie. Zdravím vás i pana Okamuru. Já mám jenom jednu otázku. Jak vás tak poslouchám? Volební zákon, druhý zákon, ten o tom nouzovém stavu, sudeťáci, teď ti Němci, jak jste povídali, že chtějí, že nabízejí peníze za pozemky a takhle. Neděláme si náhodou my nějaký problém, že Evropská unie prohlásí, že nejsme schopni zvládat pandemii, volby, nic, a že nás začlení pod Německo. Neděláme si my sami svoji novou Mnichovskou dohodu. Děkuju moc, budu poslouchat. Naschledanou, díky za dotaz. Tak já bych to samozřejmě zaglosoval. Ono to směřuje přeci, celý ten projekt Evropské unie, ten globalistický, přeci směřuje i počtem síly českých europoslanců, počtu našich poměrů, jaký máme hlasovací práva, no tak samozřejmě jednoznačně směřuje přeci k tomu, a už to tak je, že přestáváme být zcela svými pány, a už dneska nejsme svými pány. Dneska v podstatě náš hlas v Evropské unii v podstatě je nulový a jenom skutečně buď zcela neinformovaný člověk, anebo záměrně prostě člověk, který tvrdí nepravdě, říká, že přeci máme nějaké zastoupení v Evropské unii, proto přeci mu máme nějaký hlas, no nemáme žádný hlas v Evropské unii samozřejmě. Proto my říkáme, my dneska můžeme už jenom poukazovat v podstatě i v rámci Evropského parlamentu na ty nešvary a počet těch českých europoslanců je už tak malý, že v podstatě nemůžeme ani samostatně už ani prohlasovávat ani naše nějaký národní zájmy. To znamená, jediným řešením je samozřejmě referendum vystoupení z Evropské unie, jediným řešením je samozřejmě odchod z Evropské unie. A rychle. Ano, nemusíme se bát nějaké destabilizace, není to tak, protože nadále může být součástí EFTA, Evropského smlouvy o evropském hospodářském prostoru, mimochodem Evropská unie sama signatářem. To znamená, dál by fungoval volný pohyb zboží, služeb, volný pohyb obchodu. Co se týče volného pohybu občanů evropských států, tak to je schengenská smlouva, to nemáš tak s Evropskou unií nic společného, to může být součástí Schengenu, není problém. Ale to znamená, to k tomu stejně směřuje postupně, jo? Že ta Evropská unie zklamává další a další občany, teďka naposledy s těmi vakcínami, že jo? Potom v loni samozřejmě po té koronakrizi, kdy v podstatě místo, aby pomohla, tak v podstatě škodila. Ta škodila v podstatě zase v rámci těch svých globalistických plánů, kdy se chtěli jednotlivé státy sami postarat o své občany, tak jim do toho ještě házela vidle Evropská unie. Prostě to je neuvěřitelné, co se tady děje. To se mimochodem stalo i s těma vakcínama, když vlastně pro to dobrovolné očkování chtělo Maďarsko si zajistit vakcínu. Už v loni chtěli oslovit už Rusko, tak jim do toho Evropská unie hodila vidle. Až teď vlastně, když se ukázalo, že Evropská unie zklamala a nic nezajistila v podstatě, tak už teda mlčí k těm aktivitám jednotlivých států, protože konkrétně Rakouska a Maďarska, kdy Rakousko už řeklo, že si bude zajišťovat čínskou a ruskou vakcínu, to samé Maďarsko už tomu mlčí, ale už vlastně běží čas, takže v podstatě jako ono to k tomu směřuje a vlastně v tom širším slova smyslu se dostáváme
prostě do takové říše, kterou už neovládáme my, ale ovládají ostatní. To je bezesporu pravda a to řešení je to, které říkám. Protože Evropská unie je prostě nereformovatelná a to každý, kdo byl v Evropském parlamentu, tak to prostě vidí. Tam si ani ti europoslanci vzájemně nerozumí. Oni mluví úplně jinými jazyky a potřebují mít ty tlumočníky, aby si vůbec rozuměli a to opravdu takový soukolí nefunguje. A další dotaz SMS-kou, protože teď byl telefon. Zdravím vás i vašeho hosta. Mám pouze krátký dotaz na pana Okamuru. Podpoří SPD návrh odboru na totální uzavření i fabrik na 10 dnů o Velikonocích nebo okolo Velikonoc, jak to navrhoval Středula, předseda odboru. No tak... Moment. S úhradou 100% mzdy pro zaměstnance. Ptá se, děkuji za odpověď, a ptá se Pavel Sturnova. Já znovu opakuju, že lockdown není řešení. Jo, a já vám řeknu proč. I v tomto případě. Ono může být 100% úhrada mzdy, může být lákadlem. Jenže přerušení výroby a tak dále, to už odbory nevidí a pan Sedula, protože bohužel mají zúžený pohled, já ho znám, a oni to nevidí v širším kontextu. V okamžiku, kdy zastavíte výrobu na 10 dní, tak samozřejmě nastartovat tu výrobu a pokračovat v tom odbytu, to je samozřejmě velice nákladná záležitost a projeví se to potom na platech. Že jo, samozřejmě, to se projeví. To znamená, jako chvilkově to třeba může být nějaký bonus, že jsou lidi 10 dní doma, že třeba nebudou chodit do práce, že se to někomu může líbit, ale finálně pro tu firmu a pro tu ekonomiku to může potom v důsledkem toho může být a já si myslím, že i bude propouštění potom některých zaměstnanců. To si řekněme na rovinu úplně. Ale už se to děje. Ano, to znamená, já si myslím, že je strašně důležitý v krizi zachovat ty pracovní místa. A výměnou za to, že lidé budou 10 dní doma na 100%, že pak se někteří lidé propouští a propustí se, no tak nezlobte se na mě, já si myslím, že je mnohem důležitější zachovat ty pracovní místa. Takže já s tímto s panem Předulou nesouhlasím, musím říct. A znovu říkám, všeobecně ekonomicky platí, abych to ještě něčím podložil teda, jo. Všeobecně platí jedna zásada, že udržení pracovních míst je mnohem ekonomicky levnější než státní podpora v nezaměstnanosti a následné vytváření nových pracovních míst. Je to jasně prokázaný historický fakt i desítky let. To znamená, je potřeba udržet ta pracovní místa, protože v okamžiku, že pracovní místo zanikne nebo se bude muset propouštět, je to tak, se to hrozně těžko nastartovává. Proto a pan Sedula bohužel to nevidí, já ho znám, oni vždycky prostě odboráři, prostě mají takový úzký zájem. Já neříkám, my s odbory samozřejmě já s nima mluvím i s panem Předulou, protože my jsme na straně pracujících lidí, ale zároveň to vidím i ekonomicky, protože já jako politická strana, jako předseda prostě celostátní velké politické strany, to vidím ve více souvislostech ekonomických. On vidí jenom ty zaměstnance, což já taky podporu zaměstnance, ale co bude dělat zaměstnanec, když mu firma zkrachuje a pak nebude pracovní místo? To prostě je problém, jo. To znamená, a tam už oni nemyslí zase, jo. A to tam už odbory nemyslí, jako tímhletím směrem, jo. Když to já jako politik velké strany musím myslet i na to, abychom udrželi ekonomiku, abychom udrželi pracovní místa, kde se na to vezme samozřejmě, jakým způsobem přeskupit rozpočet tak, aby jsme udrželi ty pracovní místa. To znamená, tento návrh vlastně uzavřený ukončení výroby a vyřazení třeba výroby někde na 10 dní, Já vám říkám, že dneska ta krize, že bude pokračovat na základě, jo, protože ta vláda to prostě nezvládá, tak důsledkem, já jsem přesvědčen o tom, že důsledkem bude propouštění pracovních míst. A to teda za těch 10 dní nestojí, vážení přátelé. Já si myslím, že je lepší, když udržíme ty pracovní místa, když budeme moct chodit do práce, nebudete moct chodit do práce a bude ten plat, bude ten příjem a nebudeme muset být na úřadu práce lidi, kteří si samozřejmě mnohem víc by si vydělali v té práci, že jo, a samozřejmě chodit do práce je pořád lepší, než být někde na podpoře, že jo, a potom zoufale čekat na nějaký pracovní místo, jestli vůbec nějaký adekvátní bude. Dobrý večer, slyšte si prosím vás rádio, je to strašně žve to tady, slyšíme to. Vůbec zvykněte si rádio, nebo budu mu tak, teď už si můžeme povídat. Tak můžete povídat. Takže to byl člověk, který zavolá, když ho vemu, tak nic. Takže jdeme na další otázku na SMSky tedy. A jenom dodám k té poslední otázce, krátkou glosu. V Indii se žádné lockdowny nedrží, hlavně na tom venkově. A dneska jsem četl, nebo včera, informaci, že nevědí vědci a lékaři, čím to je, ale v Indii rapidně poklesává onemocnění covidem
a i pozitivní testovaný. Nikdo neví, nic se tam nedodržuje, ale ono to klesá i na tom venkově. Já to vidím jenom tak, že to tam na ně přestali sypat. No, a já vám řeknu ještě jednu věc, totiž, jestli můžu krátce k taky k tomu přeším dotazu. Víte, podobný problém je 5 týdnů dovolené. To pořád osciluje tento návrh z pera KSČM a ČSSD, osciluje ve sněmovně. A teď se to málem, teď se to dostalo zase jakoby málem na program, a tím to neříkám, já to říkám pejorativně málem, ale bylo před koncem schůze a zrovna to byl asi už třetí bod nebo druhý bod, který měl být pořadí, ale pak ona skončila schůze. A ono to zní líbivě, ale jsou na to přesně dva pohledy. A je to 50 na 50. Možná převažuje ten pohled, co říkám já, z hlediska ekonomu jednoznačně převažuje. A to, že je sice fajn mít ze zákona 5 týdnů dovolené, což stejně spousta už větší firm dává, ale to způsobí to vlastně, že budou nižší mzdy nebo se se budou navyšovat mzdy logicky. Protože ta firma bude muset na ten týden buď někoho najmout dalšího, nebo bude muset prostě přeskupit prostředky. A takže ono jsou vlastně, ty názory jsou dva. A teďka teda baborač říkám politicky, že my bychom rádi dali v SPD lidem 5. týden dovolené, ale zároveň ten ekonomický pohled, že to způsobí, že nebudou růst mzdy, tak ten je prostě jasný úplně. Jasně, ty firmy na to mít nebudou. Ten je jasný, je úplně jasný. Jo? Teď samozřejmě stoupne zaměstnanost, takže ano, je to argument pro ten 5. týden dovolené, protože samozřejmě lze potom vzít nějaký pracovní síly, ale opět to nepovede ke zvýšení mest. Jo? To znamená, je to přesně ten pohled, který musíme vážit na misce váha, naopak budu rád za reakce posluchačů, třeba i v budoucnu, protože je to přesně ta miska váha. Chceme, aby měli lidé víc peněz, nebo aby měli víc dovolené. A zatím, co jsem slyšel od voličů SPD, tak by radši víc peněz měli. Ano, ano. Jo, upřímně. Jo, takže chce třeba víc dovolené, ale zatím, co jsem většinu slyšel od voličů, tak radši budou mít 4 týdny dovolené, ne 5, ale budou mít víc peněz. Takže jo, je to, musíme se na to dívat, já neříkám ani to, ale je to zajímavé, když člověk se na to podívá z dvou stran na, jakoby na první pohled líbivý téma. Ale pak vlastně, když se zamyslíme, tak je to, často to bývá složitější a musíme to diskutovat a nastavit tomu takový parametry, aby vždycky ten slušný člověk na tom vydělal. Jo, aby na tom finálně neprodělal. Máme tady telefonát, dobrý večer, teď můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, tady Tonda, střední Čechy, zdravím pana Okamuru a měl bych na něj takovou prosbu. Snažím se všechny videa, všechny články rozesílat a dostal jsem e-mail od jednoho teda e-mailového klienta, kterýho tady mám, a on právě mě upozorňuje na to, že když teda pan Okamura natáčí s panem Davidem video o takových závažných věcech, jako je eurozatýkač, že by tam měl být odkaz přímo do toho europarlamentu europa.eu, aby si to tam mohl najít, protože on mi tady odepsal e-mail, díky za informaci, ale když jsem si chtěl ověřit na stránkách Evropské unie, tak jsem tam nic na tohle téma nenašel. K informacím tohoto druhu by měl být proto vždy připojen příslušný odkaz. Když připojen není, tak si tak akorát můžu říci, že to možná je pravda je a možná není. Zkrátka takové informace jsou k ničemu, když si je není možné ověřit. Tak jsem jenom chtěl poprosit pana Okamuru, jestli by bylo možné, když je něco tak důležitého, jestli by mohlo být zveřejněný video z europarlamentu, jako to dělá on, když hovoří v parlamentu. Děkuji tak, moc. Tak určitě děkuji moc. Na druhou, takže první mějte věc. Hezky, taky dobrou noc. Děkuji taky, na shledanou dobrou noc. Takže Vladimír říkal teďka, že tady bude pan doktor David, tady bude ve čtvrtek jako hosté. Ve čtvrtek. Tak, takže to je určitě, máte správnou připomínku. Pan doktor David má samozřejmě tým svůj, takže podle mě nebude žádný problém, aby se odkaz tam k tomu přiložil. To si myslím, takže ve čtvrtek určitě to tady Vladimír Ivanovi Davidovi řekne. Druhou věcí je, že v tom Evropském parlamentu, já se ani nedivím, že to tam nelze najít, protože tam oni to většinou, my to přežvíkáváme do srozumitelného českého jazyka, vždycky ty videa, když spolu děláme. Oni totiž ty termíny v těch překladech do té češtiny, to jsou často právní termíny a podobně, takže ono to pod tím daným českým slovem, samozřejmě eurozatýkač, to je v podstatě přeloženo do srozumitelné řeči a bude to nějaký hrozně legislativně složitější úsloví. Jo. Takže to je ten důvod, proč to nejde podle mě najít. Já s tím mám sám vím, jak to chodí v europarlamentu, to vám musí přežvíkat do srozumitelné řeči vůbec, do normální češtiny, aby tomu někdo rozuměl. Ostatně to se týká i legislativy ve sněmovně, teda, jo, protože kdyby člověk jako třeba
ty zákony, ty se jmenují často tak podivně, že člověk ani neví ty názvy zákonů. Vlastně z toho ani neotušíte, o čem to je. Já vám dám příklad, jo, ale dávám vám takový jednoduchý příklad. Třeba ten zákon, na základě kterého se zneužívají ty dávky nepřizpůsobivými. Víte, jak se jmenuje oficiálně ten zákon? To je zákon o hmotné nouzi. Neboli by to mohlo vzbudit dojem, že se podporují lidé v nouzi. Ano. No, a na základě tohoto zákona celou dobu se tady zneužívají ty dávky těmi takzvanými nepřizpůsobivými. Takže dokonce to má opačný význam, by to mohlo jako edukovat, nebo evokovat by to mohlo opačný význam, že snad se staráme o chudáčky ještě. Jo? To znamená, já vám říkám to, že jsem dal s vámi takový příklad, úplně protiklad. Proto já jsem zakázal už Lucce Šafránkové před půl rokem, jsem jí říkal, Lucko, nepoužívej nikdy v médiích prostě název zákona o hmotné nouzi, protože to zbuzuje opačný význam a pak lidé ztratí přehled, ale on se ten zákon tak jmenuje, jo? Takže Lucka samozřejmě, protože je skvělá, chápe to, tak samozřejmě už říká, že to zákon tom zneužívání dávno nepřizpůsobí. Je to potřeba prostě překlopit do srozumitelného jazyka, takže Ivanovi Davidovi určitě ve čtvrtek mu to Vladimír řekne. A Ivan, ale vím, že on, Ivan David to vždycky předpřipravuje do toho srozumitelného jazyka, takže to se bude jmenovat nějak jinak, ale v každém případě to děsivý ten eurozatýkač. Takže určitě s těma odkazama je to na místě. Já se o něho to chci taky bavit. No, jasně, jasně. Tak no. Mám tady další dotaz, teďka byl telefon. No, jinak ještě jenom řeknu, to jestli někdo věří jako mě nebo europoslanci Ivanu Davidovi, bývalému ministru zdravotnictví, a tak s tím asi často nic neuděláme, protože já se s tím setkávám prostě, když. Mi někdo třeba nevěří, ale to, tak to nebyl váš telefonát, jo, vy jste to myslel dobře, ale vím, že třeba voliči Pirátů, třeba někteří nebo ti trolové mají značku, ti Piráti mají třeba v tom obrázku na Facebooku, můžete jim stokrát říkat, že třeba SPD hlasovalo proti tomu. Můžete stokrát tam dát sjetinu a oni schválně šíří, že je to naopak. Jo, protože to mají zadání, jo, jsou, jo. Musel prostě šířit naopak, aby poškodili prostě okolo SPD. Takže ono záleží taky komu a jak to člověk vysvětluje, protože jsou někteří lidé, kteří bohužel vlastně už jsou nastavení, takže to ani nechtějí pochopit od začátku, že třeba je to tak, protože od začátku chtějí to vidět opačně. No, já tomu vždycky říkám jednou věc. Takže je to těžký někdy, no. Podívejte se, jestli informace v mainstreamu, v České televizi, na Novinkách, na Seznamu, jestli jsou tam někdy, když hovoří o takových zákonech, odkazy. Nikde odkazy nejsou. No ale Ivanovi Davidovi to určitě řekni, no, Ivan Davidovi to připraví, ale já vám dám příklad, co mám na mysli. Takže z hlediska SPD, jenom jednu větu, z hlediska SPD prostě přijímání migrantů, přijímání nelegální migrantů je prostě špatně. No a z hlediska Pirátů a dalších, oni říkají, dobře, no že jsou to chudáci a že je to dobře. No tak a jak to teda vysvětlíte těm lidem, kteří si myslí, že je to dobře? Takže oni budou říkat, jak je Okamura je grázo, že chce ubližovat chudáčkům a já říkám zase, že je to pro nás zkáza, když tady budeme mít nelegální islámský migranty. A nevysvětlíte to té druhé straně, třeba od těch lidovců nebo Pirátů nebo tomu stanu, ani za nic jim to nevysvětlíte. A oni budou říkat, jak Okamura je takovej makovej. Takže to je prostě konkrétní příklad toho, že prostě podle voličských preferencí se s některými lidmi nemůžete dohodnout, i kdyby se člověk rozkrájil, že to prostě tak, vidí jinak. No. Ale je to pořádku, to je demokracie. Nechce to uvěřit, nevěří. No jasně, no. Další dotaz. No. Michal Střelíče se ptá. No. Dobrý večer, Tomio. Chci se zeptat, zda se v kuloárech české vrcholné politiky probírá problematika Great Resetu. Ne. Jaký na to máte názor vy, jinak klobouk dolů? A obrovský dík vám, pane Kapale, za dnešní heroický výkon. Tak ono mi nic jiného nezbylo, protože to mi jiný čas neměl a já jsem vás nechtěl připravit o oblíbený pořad na dopisy posluchačů, no tak jsem toho vzal najednou. No, já taky chci poděkovat přísnosti Svobodného rádia, protože se mnou to teď bylo v posledních týdnech, ale určitě to vidíte i v médiích časově opravdu, teda ještě více to bylo napjaté, než to bývá napjaté, teda obvykle. Na druhou stranu jsem byl za ten mediální zájem hodně rád, protože jsme konečně dostali prostor, jak jsme se odlišili od celého zbytku, tak jsme dostali dost teda větší mediální prostor to vysvětlit, ty naše názory, takže na druhou jsem se za to rád. No, v kuloárech se tohle to vůbec neřeší. Vůbec se to neřeší. Ne, ne. Ale my to samozřejmě víme o tom a bojujeme. Tak vemu telefonát další. Dobrý večer. Slyšíme se? Dobrý večer, Vladimíre. Slyšíme se, zdravím vás, zdravím Tomia. Hezký večer. Tady Tomáš z Karlových Varů. Nejdřív jednu takovou rychlovou v té Indii, co se týká toho snižování. Si myslím, že je to i důsledkem toho, že tam rozdávají vlastně
prevence, jo, rozdávají vitamin D a takovýhle, jsou to speciální balíčky. To je jedna věc. A druhá věc, jsem se chtěl zeptat, co říká Tomian na to utrácení peněz, našich peněz, všech, rezortem Alhamaidy za třeba ty stříkačky, protože už jsem viděl, že je vypsaný výběrový řízení, 5 aut v celkové hodnotě asi 105 milionů. Ano, 103 tuším. No, nebo a teď jsem chtěl ještě upozornit, aby lidi si občas všímali na Hlídači státu třeba to utrácení a tam už od listopadu pan Hamáček utrácí, našel jsem teda zatím 5 smluv, poskytování právních služeb, pomlčka náhrada škody. A každá jedna smlouva je s nějakou JUDR kanceláří. Jednu znám osobně, pan Havel Martin tady, který byl i to, tak byl vlastně i lídrem kandidátky ČSSD. Tak. A každá jedna ta smlouva je v hodnotě 30 milionů, včetně DPH. Takže to je dalších 150 milionů, kdy se rezort prostě už připravuje na to, na boj s náma. Jo? Takže my si zaplatíme právníka jako žalobce a zároveň platíme i jako žalovaný. Že jo? Takže... A navíc tady v těch právních poradnách a v službách poradenských se nejlépe krade. Jo? Protože tam nemáte žádný výrobky, žádný obchodní komodity. Tam se jenom krade. Já jsem četl Tomio za podobný veliký peníze, tam někdo opsal nějaký informace z Wikipedie a za to se zaplatilo, to je pirátský, teda v Praze, Pirát Hřib, za to zaplatil asi 2,5 milionu korun a přitom to bylo to, co si všichni můžeme najít. Takže máte pravdu, tady se krade ve velkým za tyhle ty podobné smlouvy. Nehledě na to, že oni ty správníci mu raději jak na nás na lidi. To máte pravdu. Ano, tak děkuji za ten dotaz. Poslouchejte odpověď rádiu, ano? Ano, mějte se, naschledanou. No tak samozřejmě, to je ČSSD, já to zkrátím už odzadu, jo. ČSSD musí jít pryč, protože, a musíme to vyřešit ve volbách, protože to je ODS a ČSSD a KDU ČSL jsou tři, řekl bych, nejvyhlášenější strany, které všechno přihrávají svým straníkům, všude si obsadí své straníky. No a pochopitelně, jak víme, tak řada taky těch exponentů ODS či ČSSD jsou taky ve vězení a pak jsou taky odsouzení a chyceni různě při těchto machinacích. Tak KDU ČSL, tam nemusím o tom hovořit, protože jejich nejznámějším exponentem byl Miroslav Kalousek, že jo, a ty jeho padáky a podobně, to všichni známe, že jo, za KDU ČSL, co se tam předvádělo. To znamená, chtěl jsem říct jenom jednu věc, že je to pravda, ministr vnitra Hamáček, já jsem to zveřejnil někdy před měsícem, skutečně teď v krizi, kdy je potřeba každý halíř, tak vyhlásil v podstatě, že budou kupovat tuším za 103 milionů korun vodní děla proti demonstrantům. Ano. A jsou to proti demonstrantům, protože je to určeno pro pořádkové síly policie. No tak tomu snad rozumíme všichni, co jsou pořádkové síly policie. Ale on prohlásil původně, no, Hamáček. Tak já vím, já jsem to viděl, je to pro pořádkové síly policie. Ano. To znamená, je to úplně to nepřijatelné, co ten člověk zase předvádí. A to nemluvím o tom, co už za ty 3 roky udělal. Vytvořil termín předsudečná nenávist. Vlastně policie pod vedením pana Hamáčka, ministra Hamáčka z ČSSD stíhala naší Karlu Maříkovou poslanky. Jenom připomenu mnoho, on to má desítky už za ty 3 roky. Asistenta Jardy Foldiny. Ano, Karlu Maříkovou. Ano, ale proč za protiimigrační a protiislámské postoje? Prostě ten člověk je úplně, ta ČSSD je šílený. Samozřejmě, že si přihrávají zakázky svým lidem, svým spolustraníkům. To je přeci typická ČSSD a ODS. Takhle to vždycky přeci u nich to bylo. Ano. To znamená, co na to říkám? No tak jediný, co můžeme udělat, je přijďte prosím co nejčinnosti k volbám. Protože jedině, když ČSSD vyřadíme a bude mít pod 5%, tak to prostě skončí konečně. Tady není jiný řešení. Protože to je tak plastická servilní strana, že samozřejmě v případě, že uspěje, tak samozřejmě Andrej Babiš po nich šáhne jako po prvních. Protože samozřejmě s ním má nejméně práce, protože oni jsou rádi za oni mají stovky straníků ve státní správě díky tomu, že jsou ve vládě. A samozřejmě oni tam upíchnou znova a pro Andreje Babiše on potřebuje servilního slabého partnera.
To znamená i pro nás, pro prosazování programu SPD je hodně důležitý, aby tam strany typu ČSSD nebyly, protože potom samozřejmě s tím líp se může SPD stát jazyčkem na misce váh a pak si můžeme nadiktovat náš program, pochopitelně. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapala, dobrý večer, pane Okamuro, tady Magda z Prahy. Já teďkom změním trošku téma, no, ani ne. Pana Wagenknechta určitě znáte. Osobně ne, ale slyšel jsem to jméno. Ano. Osobně ho neznám. Udavač. Ten ano, udává ano, prostě, ano, kde může. Ano, ano. No to je ten pirátský senátor. Ano. Ale chtěla jsem vám říct, že v době, kdy byly velké rozkrádačky v ropu Severozápad, tak pan Wagenknecht tam byl jako vedoucí interního auditu. A on teďkom bude prostě, on je nemocnej. On teďkom prostě udává, nakonec udá sám sebe snad. Takže jenom to jsem chtěla říct, že teďkom je takový pán, který že bojuje proti té korupci, ale to, že byl interním auditorem, když se tam rozkrádalo na ropu Severozápad. Miliony, miliardy. To se nikde neříká, to je zajímavý. No, že tak to na něj nikdo nevytáhne. No tak to je zajímavá. To bych se ho na to zapomněla. Tak to je zajímavá informace, že, protože to se, no tak o rozkrádání ROP Severozápad, tam teď probíhá soud, víme a víme, že politikům ODS, ČSSD a i KSČM je tam jeden politik, pozor, za Karlovarský kraj, bývalý náměstek hejtmana, tak jim hrozí teďka 16 let vězení, že jo. Tam je to obrovská rozkrádačka. A skutečně já se divím, jak někdo tyto strany vůbec může volit, protože to je přes miliardu. Ano, přes miliardu, no. Ale nevěděl jsem, že tam byl ten pan Wagenknecht. Nicméně u Pirátů mě to nepřekvapuje, protože jenom připomenu, jak se provalilo před rokem, kdy sám pirátský zastupitel za Prahu 2, teď jsem zapomněl jeho jméno, ale je to všechno veřejně, to je progooglovat, tak řekl, že pirátská předsedkyně pirátského klubu zastupitelů na pražském magistrátu a přítelkyně předsedy poslaneckého klubu Pirátu Jakuba Michála Krauzová, tak ovlivňovala výběrové řízení do dozorčí rady obecního domu v Praze, což je městská organizace, to je ten obecní dům, jak víte, jak je na náměstí republiky. A dokonce požadovali její odvolání. No jasně, a pohádali se tam všichni vzájemně. To znamená, jako ty piráti, to je opravdu neuvěřitelný. Sebranka. Oni vlastně pořád napadají ostatní a sami sebe potom zjistili, že se pohádají o to, že ovlivňují výběrový řízení a nemůžou se všichni dostat ke korítku. No to opravdu, teda já jsem se fakt musel zasmát, já jsem mi to spálili ve sněmovně, teda musím říct pálil, protože oni tam si hrajou na prostě, jako když pijou vodu a kážou vodu a skutečně si pijou víno. A od té doby se teda jako sklidnili vůči SPD, protože jim to nepříjemný, protože ví, že jsem to jako pojmenoval a hlavně oni to sami piráti na sebe nabonzovali, že jo? Protože jak se vzájemně dostali ke korítku, tak vlastně ti, co byli nespokojení, tak to nabonzovali na ty, kteří se u toho korítka dostali. To znamená, že tam pohádali všichni vzájemně. Oni se veřejně pohádali mezi sebou vlastně a ovlivňovali tam netransparentně, jo? To znamená, já vám řeknu to opravdu, jako proto já říkám, že je lepší prostě neukazovat prstem moc na ostatní a měl by si zamíst jako z těch stran typicky před vlastním Prahem. No a máte pravdu, že ono to, ne všechny, ale když někdo moc takhle poukazuje a sám má máslo na hlavě, tak... No proč pan Wagenknecht se radši nezeptal paní Michály Krauzový, přítelky nějakou a Michálka, jak to teda bylo s tím ovlivňování výběrového řízení, když to sami piráti si to takhle říkají vzájemně. No, a že byl pan Wagenknecht ticha. No jasně, no, to je pořád. Tak jo, paní Magdo, díky moc. Tak jo, mějte se moc krásně. Naschledanou. A volím vás, pane Okamuro. Děkuju moc za důvěru, děkuju. Tak, a přeju krásný večer, děkuju. Naschledanou. Děkuju. Naschledanou. Děkuju. Tak dáme ještě... Dobrý večer. Kvůli současné situaci je v mém okolí hodně lidí, kteří mají problémy kvůli zanedbané zdravotní péči. No ano, to jsme hovořili, ano. Lidé, kteří mají psychické problémy. Ano, všichni ano. Mají neschopenku asi 60%, ale za COVID-19 jsou vysoké odměny. Tohle není přece fér, píše paní Pálková ze Zlína. Je to opravdu velký problém a já už jsem to říkal ministrům, postupně jsem to říkal všem těm třem ministrům za hnutí ANO, co tady postupně vlastně od toho jara byli. Vojtěch, Prymula, Blatný. A já opakovaně veřejně jsem na to upozornil i ve sněmovně ve svých vystoupeních a i ministry, že se zapomíná ty pacienty mimo ten COVID a skutečně na ty psychické problémy.
že stoupl počet sebevražd opravdu meziročně velice, protože lidi mají opravdu depresi, nevidí východisko často a zůstávají na pospas, nevidí to světlo na konci tunelu. Jo, prostě ta vláda dělá opravdu ten nekonečný lockdown a prostě to prostě není opravdu řešení. A ty řešení už jsme tady probírali konkrétně, takže nebudu už opakovat. A máte pravdu, a já už jsem na to upozorňoval, aby se věnovala zdravotní péče i těm jiným závažným chorobám. Pan ministr Valtýna na to reagoval, mluvil o tom někde na základě toho mýho upozornění, ale samozřejmě to řešení není, se nějak nedostavuje. A co se týče těch plateb za ty, prostě za ty covid pacienty, no tak to se ukazuje jako problém, protože samozřejmě v okamžiku, že mnohonásobně více dostávají nemocnice za covidového pacienta než pacienta s rakovinou třeba na jednotce intenzivní péče. O 416 tisíc. Ano. To byl to rozdíl, plus ano. U těch covidáků. Pak ministr Blatný to a pojišťovny to snížili, těch 416 tisíc rozdílu. Jo? Ale to je nedávno. Nedávno. Jasně. To no to bylo až po naší kritice velký. Na o 130 tisíc, je to jasně, strašný. Jasně, až po... Proto jsou tam sami covidáci, no, protože na tom vyděláme. No moment, ale tam přesně, a tady právě se úplně hodili přes polbu, já už jsem na to upozorňoval od sklonku loňského léta, jsem na to byl osamoceně ve sněmovně ve svých veřejných vystoupeních, že se zcela zapomíná na ty pacienty v rámci té, omlouvám se za to slovo, ale vlastně tak se vyvolala panika s tím covidem, tím to nechci nějak zlehčovat a bagatelizovat, ale teďka hovořím o tom porovnání s těmi ostatními závažnými chorobami. A v podstatě se vytvořila atmosféra, jako kdyby tady existoval pouze covid. A skutečně my na to tlačíme, jde to pomalu, opravdu, protože jsme opoziční strana, ale dál budeme bojovat za to, aby se nezapomínalo na ty pacienty, aby dostali péči pacienti, kteří prostě mají jiné zdravotní problémy a těch je mnohem víc. Jako samozřejmě. Jo, takže asi jsou to stejně závažné nemoci úplně. Tak k tomu bychom se mohli k tomu bavit další, dáme mu další otázku. A velice zajímavou. Dobrý večer, pánové. Bulharsko zavřelo supermarkety a malé obchody nechali. A podívejte se na jejich covid tabulky. Jsou na tom velice dobře. Pane Okamuro, další otázka. Pracujete na tom zákonu ústavním právu občana na platby v hotovosti? Ptá se posluchačka Ivana. Nejdřív to první, ty, co říkáš na to, že Bulhaři šli jinou cestou a jsou na tom velice dobře. No, tak tuhleto informaci jsem neměl, protože samozřejmě nestačím sledovat všechny informace. Děkuju za tu informaci, tak na to se samozřejmě mrkneme a to je další argument do pranice a jestli to tak opravdu je, i to, že se odvážili zavřít ty nadnárodní hypermarkety, tak samozřejmě to odvážný vůči té Evropské unii a já myslím, že je na místě, tak rozhodně je to správný pořadí. Ano. Že jo, jako preferovat samozřejmě ty české svoje, chápu, ale já bych to nechal prostě zároveň otevřený. Jo? Já bych to nechal zároveň, protože jistě. I v těch hypermarketech jsou český zaměstnanci a podobně. Nemusí se zavírat ty malé. Já bych to zároveň udělal. Zároveň za prostě při základních opatřeních, že jo, a při základních opatřeních prostě při těch protiepidemických opatřeních prostě to otevřeme. Se týče toho zákona tu hotovost, já už jsem to tady vysvětloval v minulosti. My k tomu přistupujeme spíš opačně. Protože Rakušani si to tam dali, ty si to dali tuším do ústavy dokonce. My jsme v České republice, byla ta debata o zrušení hotovosti cca 2 roky zpátky byla v parlamentu. Jo, prostě byla tam debata, že prostě Evropská unie na to tlačí. Ta debata se ale utla, protože jsem k tomu vystoupil a vystoupil k tomu ještě zástupce jedné politické strany. A opravdu jsme tam do toho tepali dlouho celkem, jo. A vláda si vyhodnotila, že tohle to není asi téma, u kterého by se chtěla v tuto chvíli zdržet. Jo, a v Čechách se to, v českém parlamentu se to odložilo, to téma. To znamená, my teď v tuto chvíli, no, my jsme se rozhodli, já jsem to říkal už tady před rokem, my jsme se rozhodli k tomu přístupu to teďka hlídat. Hlídat, zdali nebude trend, protože v České republice teď samozřejmě nelze zrušit tu hotovost, protože neumožňují zákony, že jo? Pochopitelně, neumožňují to zákony, takže nemějme obavy a naopak teďka my jsme se rozhodli přistoupit k tomu politicky tak, že budeme hlídat, aby to vlastně nebylo zrušeno to, že je možný mít i ty hotovostní platby, jo, a takže jdeme k tomu tímto stylem. Samozřejmě druhý přístup je ten, prosazovat do zákona to, aby se zrušila ta hotovost. Nicméně to je v podstatě ústavní záležitost, takže potřebuje i Senát. A
teďka prostě technicky mi to připadá, že to není vůbec průchodný. Že po té, co jsem viděl, že ani po třech letech není schopný sněmovna, přestože to ostatní strany slibovali některý, není možný ani prosadit zákon o referendu. Tak pochopitelně mě je politicky úplně jasný a o té hotovosti já jsem s nima mluvil před dvouma rokama ve s těmi ostatníma stranama. Tak prostě to není šance to prosadit. Ale zároveň to, co proto jsme vyhodnotili, že bude lepší pohlídat, aby se náhodou nezměnila ta legislativa. Jo, a začít křičet. Samozřejmě v okamžiku, že bychom viděli, že ty odsedivý tendence tam jsou, že by chtěl někdo rušit možnost platby v hotovosti, tak samozřejmě bychom jsme připraveni a sledujeme to a okamžitě to vyhodnotíme, takže ten tlak zvýšíme a třeba dáme ten návrh do té ústavy, aby samozřejmě to tam bylo zakotvené. A znova říkám, získat ústavní většinu pro takový návrh mezi probruselskými stranami je těžký, takže nám technicky připadlo jednodušší hlídat radši to a radši začít křičet, kdyby to chtěl někdo rušit. Jsou na to dva pohledy, oba dva vedou ke stejnému výsledku. Samozřejmě, kdyby se to podařilo ústavně prosadit, tak zase to zrušit tý ústavy, to je komplikovanější, potom to je jako pravda. Jo? Takže uvidíme, už se blíží volby budou druhý víkend v říjnu, ale je to jedno z důležitých témat, protože my máme v názvu svobodu a můžu vás ubezpečit, že to je jedno z mimořádně důležitých témat pro SPD, jedno z mnoha mimořádných témat zachovat možnost platby v hotovosti. Protože kdyby to tak nebylo, tak se opravdu dostáváme pod další globální kontrolu a i našich životů a všeho. A to prostě ta platba v hotovosti je symbolem i z mýho pohledu svobody. Ano, ano, jo, naprosto. A je to si právě mnozí lidé neuvědomují, kteří ve sněmovně ty eurohuje, ty samozřejmě byly proto, aby skončila platba v hotovosti. Nicméně znova říkám, já se v té sněmovně pohybuju od rána do večera, že vím, že ta atmosféra teďka tam není proto, aby to do konce volebního období jakkoliv mě dotlačil zrušení po platbě v hotovosti. No to by mě velmi překvapilo, já jsem teda u spousty jednání. To by mě překvapilo, kdybych tak se tak zásadní za návrhu, jako bych se o něj předstihu nedozvěděl. Že by zatím o tom politici nehovořili. No před dvouma rokama se o tom ano, jako to mluvilo bylo, v souvislosti to, s nějakým návrhem. To bylo, ano. No. Před dvěma lety se o tom narazili teda, no. A teďka se o tom nemluví, ale už někteří ti, já tomu říkám zaplacení epidemiologové, tvrdí, že na bankovkách ten covid vydrží až 3 neděle. To jsou věci. Když se bavím s lidmi, kteří opravdu jsou virologové, tak soukromně, tak mi řekne, když je to nesmysl. Takže právě proto se asi To jsou opravdu už, ne? Mně připadá, že už ti globalisti a tyhle ty lidi už si vymyslejí všechno, aby nás dostali do toho. Na bankovkách 3 týdny, no tak já to nechci zlehčovat, ale připadalo mi to trošku úsměvný. Takže v každém případě takhle k tomu my přistupujeme a je to absolutně klíčový symbol prostě svobody, jako ta možnost té volby, té platby. Takže tohle to budeme určitě hlídat. Tak vážení přátelé, máme už po 10:45. Takže to bylo s Tomiem Okamurou dneska všechno. My se domluvíme teď po vysílání na příštím vystoupení. Doufám, že to bude méně komplikované. Takže Tomio, díky, že jsi si na nás udělal čas a hlavně díky za to, že děláte to, co děláte, že si stojíte za svým a že stojíte všichni vaši poslanci jako jeden muž a žena a nemáte tam žádné další zrádce. Děkuju moc a samozřejmě, protože se blíží volby, tak zase začnou, bohužel, ale my to zvládneme a já jsem na to připravený a nějak mě to ani upřímně řečeno, nějak nad tím ani nepřemýšlím, tak zase začne čím dál víc různých útoků na SPD i na mě, zase začnou lži a útoky. Cílem je v podstatě pod rádoby bohulibými nějakými myšlenkami, no cílem je v podstatě jenom rozčíšit vlasteneckou scénu, rozdrobit nás aby vlastenci měli co nejmenší výsledek. Ano, takže to je v podstatě jediný cíl. Takže samozřejmě to už známe, i posluchač Svobodný rádia to ví, že vždycky před volbami v určité nejsilnější vlastenské straně vždycky jsou ty útoky, ale všechno zvládneme. Já jsem velmi pozitivně naladěn, samozřejmě plný sil, takže všechno zase dáme a budeme prosovat naplno politiku. A znova říkám, já vám garantuju a jsem na to hrdý, že SPD ani jednou nehlasovala ve sněmovně proti programu, který jsme slíbili ve volbách. Ani jednou. Já to hrozně dbám a prostě dákladem na to s Radimem Fialou a s místopředsedou našeho poslaneckého klubu Radkem Rozhoralem velký důraz, že se hlídají všechny hlasování, aby to bylo přesně v souladu s programem a my vás prostě nezradíme a vždycky budeme dbát na program. Ať se děje, co se děje. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní pořad s Tomiem Okamurou.
Já mu ještě jednou děkuju. Já se s váma taky rozloučím. Nějakou veselou a potom předám vysílání. Potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě je to všechno. Dobrou noc.